kapitola v Metafyzika univerzální věda předmětem metafyziky pro Ibn Sina, stejně jako pro Aristotela, je existence jako taková. Zde existující není uvažováno do té míry, že by se vyznačovalo nějakými kvantitativními charakteristikami nebo pohybem a odpočinkem, v obou ohledech je studováno matematikou a fyzikou. Oblast metafyzického uvažování pokrývá pouze předměty, které nutně doprovázejí bytí jako takové, s nimiž někteří zacházejí, jako by to byly jeho druhy, látka, množství, kvalita, jiní jako by to byly věci, které se dějí sto a varit, například jeden a mnoho, potenciální a aktuální, obecné a konkrétní, možné a nutné. Abu Ali řadí existenci a bytí mezi ty primární pojmy, které nejsou odvoditelné z jiných pojmů, stejně jako první premisy nejsou odvoditelné z jiných premis, jinak bychom měli regres do nekonečna. Existence však není vyšší rod, pod který by se daly podřadit kategorie, není to obecná myšlenka získaná jako výsledek abstrahující činnosti mysli, ale primární myšlenka, která nám byla přímo dána v kontemplaci nebo sebekontemplaci, díky níž jediné aplikace kategorií na realitu je možná. Jako takový ho přirozeně nelze definovat ani popsat, pro něj totiž není možné najít ani rod, ani druhové rozlišení, ani nic známějšího, než je on sám. Bytí jako takové ve skutečnosti neexistuje, protože je to obecná myšlenka, která je nám dána v konceptu pouze potud, pokud existují konkrétní věci, bez nichž by jeho existence byla přípustná o nic víc než existence vztahu bez příbuzných předmětů. Existence není něco, kvůli čemu něco existuje v konkrétních věcech, fil a ian, vre, opravdu, as, ale bytí nebo stávání se něčeho v konkrétních věcech. Kdyby něco existovalo v konkrétních věcech díky své existenci v konkrétních věcech, pak bychom měli nekonečnou řadu a toto něco by v konkrétních věcech existovat nemohlo, 40.281. Jak již bylo na svém místě uvedeno, Ibn Sinaova univerzální věda představuje tu část metafyziky, která poskytuje globální ideologické ospravedlnění teoretické fyziky. Pro lepší pochopení této funkce si budeme muset udělat krátký exkurs do oblasti semantiky a etymologie slova existence ve světě indoevropských a semických jazyků, který nás zde zajímá. Specifičnost semických slov s významem být se odhaluje při čtení ruských překladů Bible a Koránu, konkrétně těch fragmentů, kde se hovoří o stvoření. Část Bible věnovaná speciálně tomuto tématu je známá jako kniha Genesis a ve verších Koránu, které popisují schopnost Alláha jediným slovem buď vytvořit jakoukoliv věc, včetně Adama a samozřejmě světa, o druhém se pak říká, že být, avšak ve stejné súře rodina Imrana je odpovídající arabské slovo přeloženo jak ve smyslu být a ve smyslu stát se, viz 48, 3, 42 a 52. Nedostatečnost překladu je ještě zjevnější, když někteří překladatelé překládají arabský název Aristotelova díla o stvoření a ničení výrazem obytí a skažení. Všechna tato nedorozumění jsou způsobena skutečností, že kořen semických slov pro existenci má konotaci vznikající. Jinými slovy, ve starověku neměly semické národy ponětí o absolutní existenci a existovat pro ně znamenalo existovat po neexistenci, tedy současně být a vznikat nebo být stvořen. Podobná situace je v indoevropských jazycích. Běžný indoevropský kořen bheu, ke kterému se vracejí slova s významem být, má kromě tohoto významu konotace narodit se, vzniknout, stát se, které zjevně předcházely koncept být. Starořecké physis, příroda, které pochází ze stejného kořene, prošlo podobným vývojem. Znamenalo zrození, růst a výsledek zrození, růst, takže Aristoteles na jednom místě zaznamenal potřeba chápat přírodu jako proces, srovnává jej s výslovností krátkého u v určeném slově jako dlouhý zvuk. V monoteistických náboženstvích byl tento konec existence v čase zakotven jako dogma. Ve filozofii to bylo překonáno a ve stagiritu to bylo ospravedlněno konceptem potenciálního nekonečna. Ale se skutečnou nekonečností bytí byla situace složitější. A to se netýká pouze jeho reprezentace v prostoru, což je zřejmé z následujícího obrázku, který G. Majorov nakreslil v souvislosti s rozborem této problematiky ve vztahu k antické filozofii. Pro Řeky pojem bytí vždy znamenal určitý bytost. Je nepravděpodobné, že by Hegel měl pravdu, když Parmenidovi přisuzoval koncept bytí jako čistého, tedy zcela postrádajícího jakoukoliv jistotu, bytí. Ostatně nenadarmo Parmenides nazval svou existenci omezenou, tedy určitou, mající hranici, a tedy určitou. Na druhé straně za zdroj a jakoby rezervoár, z něhož povstává jakákoliv určitá bytost, považovali Řekové za něco nekonečného nebo lépe neurčitého, v čem je veškerá určitost, včetně protikladů, obsažena v potenciální formě, aniž by měla nějakou výhody vůči sobě navzájem, a tedy bez uvedení nějaké specifičnosti k neurčitému.
Jedná se o Apeiron Anaximandra, první oheň stoiků, první záležitost Aristotela, která podle přímých pokynů samotného Aristotela nemá vlastní existenci. Totéž je první z novoplatonistů, který není právě proto, že se nehodí žádné specifikaci, žádné definici. Nicméně je to bytí, každé určité bytí je potenciální, pochopení všeho je definice, ale jakékoliv jeho nasazení, sebeurčení, jakýkoliv jeho specifický způsob je pochopitelný. Odhaluje se jako svět konkrétně možného, nous mysli, sféra pojmu, a jako svět konkrétně aktuálního, duše, svět přírody, 51.171. Konec bytí ve vědoucí mysli, který byl promítnut ven na předmět poznání, měl za následek připsání počátku tomu, co staří Řekové nazývali arché. Po mnoha metamorfózách dostal tento počátek Plotinovu interpretaci jako jediný, který není bytostí, ale jejím rodičem, tedy počátkem, který přetékající prostřednictvím emanace produkuje existující věci od věčnosti a z přirozené nutnosti. Jediný, působící jako božský princip, má však za svůj protipol hodnotově protikladný princip, který také není bytím, ba vlastně není ani začátkem, nýbrž koncem, degradací bytí. Na výše citovaném obrázku autora můžeme říci, že jedno je nádrž, přes jejíž okraj přetéká každá determinovaná bytost, aby zmizela v protější nádrži, ve hmotě. Je přitom zřejmé, že pokud je bytí chápáno nikoli plotinovsky, ale tak, jak jsme mu sami zvykli chápat, pak se autor Eneat ukáže jako ateista v plném smyslu slova a vyzařování popisované v této knize bude doslova transfuzí z prázdného prázdnoty. Existovat pro Plotina znamená být přístupný smyslovým nebo mentálním definicím. Pro něj jedno sídlí na druhé straně těchto a dalších definic a je přístupné pouze intuitivnímu poznání ve stavu extatického transu nebo mystické rozkoše. Dokázat, že existence má jediný princip, arche, je hlavním úkolem Ibn Sinaovy univerzální vědy. Neboť bez prokázání své existence byla existence odsouzena k tomuto druhu anarchie, anarchie, v níž se zákonitost a zákonitost jevů v ní pozorovaných proměnila v čisté zdání, zvyk a místo vědeckého poznání světa, být vzat vírou v zásah nadpřirozených sil. Požadavky apodiktického vědění, na kterém je založena univerzální věda, přitom neumožňovaly odvozování existence z principu chápaného prostřednictvím mystické intuice. V tomto případě se Ibn Sina zajímal o prostor nikoli jako předmět estetické zkušenosti, ale jako předmět přírodní filozofie a princip, kterým se řídí, musel být uveden do řetězce logického uvažování a tak získat určitou mentální definici. Jedna přehrada jako něco, co neexistuje, se tak proměnilo v něco, co existuje, totiž v existenciálně nezbytné sama o sobě jako základ stvořeného, možného světa a záruku poznatelnosti objektivních zákonů, jimiž se řídí. Prvotní bytost byla zbavena své nadkosmické existence, ale ve světě se nerozpustila, protože jinak by se svět znovu ponořil do propasti anarchie. První existence Ibn Sina ani nesídlí ve světě, ani není vůči němu vnější. Skutečnost, že se k nám nedostalo Al-Farabiho pojednání druhé učení, nám neumožňuje s dostatečnou jistotou určit, do jaké míry bylo učení Abu Alího o existenci jako takové originální a do jaké míry šlo o rozvinutí odpovídajících názorů Abu Nasr. V jistém smyslu může jeho úvaha, že pravda a existence jsou synonyma 62.116 a že v existenciálních soudech, ve větách jako člověk existuje, neexistuje žádný predikát pro fyzika zabývajícího se pozorováním přechodných objektů, mít s ním něco společného, protože z pohledu přírodovědce je existence věci věcí samotnou, ale existuje pro logika, který takové soudy považuje za sestávající ze dvou částí spojených s každým jiné a proto může být pravdivé nebo nepravdivé. V knize dopisů je navíc naznačeno, že existenci lze interpretovat jako něco, co má určitý stupeň. Al-Farabi odkazuje na řecký jazyk, kde větší a menší stupeň bytí mají dvě různá označení. Nakonec se v téže práci Ibn Sinaův předchůdce podrobně zabývá pojmy je, existuje a existence, které je obtížné sdělit v arabštině z výše uvedených důvodů. Abu Nasr zde odkazuje na nakreslené příklady z jazyků farsí, sobčtina, aramejština a starověká řečtina. Vzhledem k tomu, že arabsky mluvící filozofové používali k označení bytí trpné příčestí slovesa nacházet, srov ruské bytí, Al-Farabi zvláště zdůrazňuje, že je třeba dávat pozor na to, aby tomuto slovu připisoval význam spojený s významem slovesa, ze kterého se odvozuje. Nicméně v hlavním, klíčovém učení zahrnutém v této vědě, v nauce o existenciálně možném a existenčně nutném, Ibn Sina nepochybně navazuje na Al-Farabiho. Podle Ibn Siny připisování existence předmětu znamená jeho potvrzení, afirmaci, isbat, tedy důkaz přítomnosti dostatečných důvodů pro jeho existenci.
Konečným cílem univerzální vědy je dokázat existenci takového základu pro všechny věci. Celkově vzato je tento důkaz založen na tvrzení, že bytí je předikováno z předmětů analogicky, tedy že v některých předmětech je vyjádřeno intenzivněji, v jiných slaběji a proto některé z nich jsou pravdivější, jiné méně. Toto ustanovení přímo souvisí s rozborem pojmu toho, co předchází a co následuje. Přednost a následnost, píše Ibn Sina, jsou v pořádku, v povaze, v důstojnosti, v čase, v podstatě nebo v kauzalitě. Přednost v důstojnosti a čase nepotřebuje vysvětlení. Příklady předchůdce a následného v pořadí jsou Kufa a Bagdád, neboli tělo, jako rod, zvíře, jako mezitřídatel a člověk, jako druh. V závislosti na počátečním bodu může být jejich pořadí stejné, jak je pojmenováno, nebo naopak. Příklady přednosti od přírody jsou 1 a 2, když je první odstraněn, druhý je také odstraněn, ale když je odstraněn druhý, první není odstraněn. V podstatě máme přednost, když existence jedné věci nezávisí na existenci druhé a existence této druhé věci závisí na existenci první, ačkoliv obě existují současně. Pokud jde o přednost kauzalitou, je dvojí. Je to buď přednost působení podstatné příčiny, nebo přednost náhodné příčiny. Příčinná souvislost tvořená nahodilými příčinami se vyznačuje tím, že příčiny v ní časově předcházejí jejich jednání a sama může tvořit nekonečný regres. Příčinná souvislost tvořená podstatnými příčinami se vyznačuje současnou existencí příčin s jejich jednáním a nemůže tvořit nekonečný regres. Pokud by podstatné příčiny tvořily nekonečnou řadu, pak jedna ze dvou věcí. Buď by mezi nimi nebyla jediná příčina, která by neměla svou vlastní příčinu, nebo by byla jedna taková příčina. Kdyby mezi nimi nebyla jediná nezaviněná příčina, pak bychom měli vlastně nekonečný počet akcí. Ale souhrn akcí by musel mít příčinu mimo sebe. Pokud by tato příčina měla svou vlastní příčinu, pak by se jednalo o jednání a tudíž by bylo zahrnuto do daného souboru jednání, přičemž se předpokládalo, že je mimo tento soubor. Zmíněný důvod tedy nemá svou vlastní příčinu a právě zde řetězec vztahu příčina následek končí. Z hlediska vztahu existence k jejímu počátku vyvstává především otázka o přednosti tohoto počátku vůči světu v čase, tedy o stvoření světa Bohem. Ibn Sina dokazuje věčnost světa, podřizuje domnělou činnost Boha univerzálním zákonům metafyziky a potvrzuje absolutní a univerzální determinismus. To druhé dokazuje tím, že uvažuje dvě dvojice metafyzických pojmů. Pojmy příčiny a jednání a pojmy potenciální a aktuální. Jak bylo uvedeno výše, Abu Ali uznává 4 aristotelské důvody. Materiální a formální příčiny však pro něj spadají do dvou podkategorií, takže píše, příčiny jsou hmota pro kompozit, forma pro kompozit, substrát pro akcident, forma pro primární hmotu, činitel a cíl 11.211.212. Vztah příčiny a následku je definován jako vztah toho, co existuje nezávisle na jakékoliv věci a toho, jehož existence se od nějaké věci odvozuje. Příčina a následek mají mezi sebou různé souvislosti a jsou primárně charakterizovány tím, zda je příčina součástí jednání, které způsobuje, či nikoli. Když je součástí akce, jedna ze dvou věcí. Vztah mezi příčinou a následkem bude buď vztahem mezi primární hmotou a složeným objektem, nebo vztahem mezi formou a složeným objektem. V prvním případě bude akce potenciální a ve druhém skutečná. Když příčina není součástí účinku, který způsobuje, pak opět jedna ze dvou věcí. Buď vstupuje, nebo nevstupuje do kombinace s účinkem. V prvním případě bude vztah mezi příčinou a následkem buď vztahem formy a primární hmoty, nebo vztahem substrátu a jedné z akcidentů. V druhém případě bude příčina buď aktivní, nebo cílová. Pokud je akce zaměřena na dosažení konkrétního cíle, pak tato akce ideálně předchází akci, jako forma zdraví v duši lékaře a působí jako hlavní aktér a hlavní hybatel. Účinná příčina působí buď přirozeností, jako oheň, když něco spálí, nebo vůlí, jako člověk, když něčím pohne, nebo náhodně, jako horká voda, když to hoří, protože se to neděje silou, voda, ale kvůli tomu, že byla zrovna horká. Každý čin má svou příčinu a každá příčina, jsou-li přítomny náležité podmínky, nutně s sebou nese akci, která jí odpovídá. Neexistují žádné zázraky nebo porušení přirozeného řádu věcí. Ibn Sina vysvětluje případy, kdy příčina nevede k odpovídající akci, přítomností nebo nepřítomností určitých podmínek, například nepřítomností potřebného nástroje nebo nezbytné záležitosti. Když podstata předmětu zůstává nezměněna, zatímco vnější podmínky zůstávají nezměněny, tento předmět není schopen stát se příčinou vzniku něčeho jiného, protože to vyžaduje objevení se nějakého nového stavu buď v předmětu samotném, nebo ve vnějších podmínkách.
výskyt něčeho bez náležitých změn příčiny a podmínek by byl tedy stejně zázrakem jako jeho výskyt bez příčiny. Ale vše, co vzniká, než skutečně existuje, musí mít potenciální existenci, která, jak si pamatujeme, odhaluje svou realitu, když se předmět aktualizuje, totiž jeho zánikem. Potence není substance, je to stav substance a substance, ve které tento stav existuje, je hmota. Hmota vždy předchází existenci potenciální věci, která ji potřebuje. Abu Ali rozlišuje mezi aktivní potencí, tedy schopností jednat, a pasivní potencí, vyjádřenou v predispozici něco přijmout. Když je aktivní potence, ať už spojená s povahou předmětu nebo s vůlí živé bytosti, spojena s pasivní potencí, a když obě tyto energie dosáhnou svého završení, pak z jejich spojení nutně plyne působení a podstupování působení, téze ten potenciál se stává skutečným. Ibn Sina používá výše diskutované deterministické pozice jako základ pro svůj důkaz o nestvoření světa v čase. Ve prospěch této teze uvádí několik argumentů, které předpokládají dvojí výklad pojmů věčný a stvořený. Věčný mluví o něčem buď ve vztahu k podstatě, nebo ve vztahu k času. Věčný ve vztahu k podstatě je ten, pro jehož podstatu neexistuje žádný princip, na kterém by závisela jeho existence, a věčný ve vztahu k času je ten, jehož čas existence nemá počátek. Situace je úplně stejná jako u stvořených. V jednom smyslu je to něco, pro jehož podstatu existuje nějaký druh principu, na kterém závisí jeho existence, a v jiném smyslu je to něco, jehož existence čas má počátek. 12.730. Argumenty Ibn Siny ve prospěch nestvořeného světa lze shrnout následovně. Stvořitel, demiurg, je buď vždy ve skutečném stavu, nebo je někdy skutečný, někdy potenciál. Je-li vždy ve skutečném stavu, pak jeho stvoření musí mít také věčné skutečné bytí. Pokud během stvoření přechází z potenciálního stavu do skutečného stavu, pak v něm muselo vzniknout něco, co předtím neměl, cíl, touha, povaha, schopnost nebo něco jiného tohoto druhu, ale v takovém in v tomto případě bychom museli hledat odpovídající příčinu pro tuto změnu, pro objevení se této příčiny, jiné příčiny a tak dále do nekonečna. Dále, pokud by svět vznikl z vůle demiurga, pak by si tato vůle musela vybrat nějaký konkrétní okamžik pro stvoření, zatímco jakýkoliv časový okamžik je naprosto podobný všem ostatním okamžikům a není v nich nic, co by umožňovalo dávat jednomu z nich preferují před ostatními. Konečně, než věc vznikne, musí nejprve existovat v potenciálu a potenciální existence předpokládá preexistenci hmoty, což znamená, že hmota je věčná, její stvoření v čase je nemožné, protože by to vyžadovalo nějakou jinou hmotu, protože to ještě jedna záležitost a tak dále do nekonečna. Tyto argumenty, do značné míry opakující argumentaci Prokla, známou na východě z jeho prezentace v pojednání Jana Filopona o věčnosti světa a do jisté míry se vracející k odpovídajícím úvahám Aristotela v Metafyzika, Fyzika a esej na nebi vycházejí z předpokladu, že determinismus je nedělitelný. Vědecká přísnost nepřipouští žádné výjimky, takže pokud připustíme porušení principu determinismu ve vztahu k existenci svět v čase, pak se budeme muset od tohoto principu úplně vzdálit. Ibn Sina uznává stvořenost světa a vykládá toto slovo tak, že fenomenální svět kolem nás, který nám byl dán v naší konečné zkušenosti, může nebo nemusí existovat ve stejném rozsahu, jako mohou nebo nemusí existovat objekty, které pozorujeme, a procesy, které ve svém celku tvoří tento empirický svět, jehož metafyzický status je charakterizován výrazem možná existující. Svět jako možná existence nemůže sloužit jako dostatečný základ pro potvrzení nezbytnosti každého jednotlivého jevu. Proto, aby fyzika získala pro sebe spolehlivý základ, je nutné najít princip, díky kterému si můžeme být vždy jisti, že vztah příčiny a následku, který sledujeme, nejde do nekonečna, ale vyplývá z obecného vzoru existence, který má vždy a všude neměnou, nezbytnou sílu. Tento princip samozřejmě musí být mimo možné existující. Ale pokud je světu pouze transcendentální, pak bychom ho nechali vtělit do boha tradičních náboženství a museli bychom souhlasit s tím, že svět se skutečně děje, tedy že každý předmět, každý jev v něm není generované přírodními důvody, ale nepřetržité tvoření, tvůrčí akt transcendentálního a obdařený vůlí demiurga. Tento princip musí být mimo svět a zároveň nemimo něj. Ibn Sina dospívá k tomuto závěru jako výsledek svého pátrání, jehož výchozím bodem byla úvaha podobná následující. Pravdivá a nikoli nepravdivá či smyšlená znalost o možné existenci je podle něj znalost důvodů, proč existuje či neexistuje, tedy znalost o ní z hlediska nutnosti. Takže, pokud říkají, že ten a ten zítra narazí na poklad, pak to bude prohlášení o možném a nenutném, protože není známo, zda tento člověk najde poklad nebo ne.
je-li známo, že daný člověk z nějakého důvodu zamýšlel jít tou a takovou cestou, že si z nějakého jiného důvodu zvolil ten a ten směr a že z nějakého jiného důvodu skončí v tom a takovém místo a je-li známo, že na uvedeném místě je ukryt a že jeho podlaha neunese váhu této osoby, bude daný výrok výrokem nikoli o možném, ale o nutném. Proto je to možné, když se na to podíváte z hlediska jeho nutnosti, můžete to poznat. Naučili jste se, že dokud se věc nestane nutností, nikdy neexistuje. Každá věc má tedy příčinu, ale příčiny věcí jsou nám zcela neznámé. Jejich nutnost je nám tedy také neznámá a pokud známe jen některé důvody, vyvolá to pochybnost, nikoli jistotu, protože víme, že tyto důvody, které známe, nečiní existenci nezbytnou. Možná bude jiný důvod nebo se objeví překážka. Kdyby možná neexistovalo, pak bychom to věděli jistě. 3.187. Při řešení úkolu, který si stanovil Abu Ali, podrobuje existenci mentální pitvě. Na rozdíl od tvrzení E. Gilsona zde Ibn Sina nevystupuje jako esencialista, nebere podstatu a existenci od samého počátku jako nesourodé prvky existence, aby pak nastolil jejich jednotu. Nebere fakt existence svého vlastního já jako výchozí bod svých úvah, jak by to udělal později Descartes a Sheikh Ar-Rais přímo říká, že objekty, které existují mimo mysl, jsou primární realitou a že jsou od samého počátku předmětem metafyziky. Východiskem pro něj je skutečnost existence první substance v celé její konkrétnosti, totiž skutečnost existence tělesa, uvažovaného však již nikoli z hlediska fyziky, ale z hlediska metafyziky. Nebo transcendentalismus, pokud transcendentalismem, jak píše A.F. Losev v souvislosti s analýzou Aristotelova světonázoru, porozumět filozofii, která se snaží stanovit podmínky možnosti existence daného předmětu, 50-45. Ibn Sina vezme konkrétní předmět, tradičním peripatetickým způsobem jej rozkouskuje na jednotlivé prvky a zjišťuje, do jaké míry závisí existence předmětu na tom či onom z těchto prvků a kde hledat pravý základ jeho nutné existence. V takto rozkouskované formě jsou tyto prvky považovány za samostatné entity, ačkoliv ve skutečnosti mimo poznávající subjekt, zdůrazňuje filozof, tvoří nerozdělenou jednotu. Konkrétní bytí je primárně posuzováno z hlediska nejvyšších druhů bytí, substance a akcidentů. Ve vztahu k první a dalším devíti kategoriím, říká Abu Ali, se bytí nevyjadřuje ekvivalentním způsobem, ale analogicky, protože podstata je podle definice to, co nesídlí v substrátu, a akcident je to, co v něm přebývá, a proto ve svém bytí potřebuje něco, co není zapotřebí k existenci substance. Ale ve vztahu k různým kategoriím akcidentů je bytí také vyjádřeno odlišně, protože k reprezentaci některých akcidentů není třeba uvažovat nic jiného než jejich substance, zatímco reprezentovat jiné vyžaduje uvažování i něčeho jiného kromě jejich substancí. První nehody zahrnují kvalitu a kvantitu, druhá – zbývající nehody. Ale tělo je složená substance, v níž lze mentálně rozlišit formu a hmotu, která funguje jako její schránka. Bytí kontejneru, v širokém slova smyslu, buď závisí, nebo nezávisí na tom, co je v něm obsaženo. V druhém případě je zásobník substrátem a v prvním případě primární hmotou. Látka nesídlí v substrátu, ale může být v nádobě, pokud je závislá na látce, té je primární hmotou. V druhém případě bude látkou hmotná forma a v prvním případě bude buď sama nesloženou nádobou, nebo taková nebude. Je-li látka takovou nádobou, pak to bude první věc. Pokud ne, pak to bude buď tělo sestávající z hmoty a tělesné formy, nebo forma oddělená od hmoty, tedy mysl a duše. V důsledku toho kategorie substance v Ibn Sinově ontologii zahrnuje formu, primární hmotu, tělo, mysl a duši. A pak vyvstává otázka, jaká je role každé z těchto látek v existenci jediného konkrétního objektu? Primární hmota je sama o sobě něčím nenosným, protože je to pouze jednoduchá potence existence. Potence v jistém smyslu předchází skutečně existující věci, ale to je přednost neexistujícího před existujícím, proto je v bytí druhotná ve vztahu k principu, který přivádí předmět z potenciálního stavu do aktuálního. Takovým aktualizačním principem je samozřejmě forma. Forma, nebo podstata existence předmětu, protože jde o pojmově identický prvek jednotlivých předmětů nějaké třídy, je univerzální a pak vyvstává otázka. Je univerzálie ve své existenci soběstačná? S ohledem na tento problém v knize Spásy Ibn Sina píše, o univerzálním se v některých případech mluví o lidskosti bezpodmínečně, v jiných pod podmínkou, že je vyjádřeno jedním ze známých způsobů, té rod, druh nebo druhový rozdíl. As. O mnoha věcech. Univerzální v prvním smyslu má skutečnou existenci ve věcech a je vyjádřeno o každé z nich, ale ne tak, aby bylo jedno samo, a ne tak, aby bylo mnoho, protože to není charakteristické pro jako lidstvo. Pokud jde o druhý význam, je dvojí.
Za prvé je to význam potence v bytí. Za druhé, význam potence, když se dostane do vztahu se srozumitelnou formou vnímanou z lidství, 11.220. Ze tří uvedených významů univerzálního nebo univerzálního má poslední co dočinění s myšlenkou předmětu, reprezentovaného v lidské mysli jeho abstrahováním od individuálních charakteristik skutečně existujícího předmětu, druhý s myšlenkou potenciálně existujícího objektu, například s myšlenkou domu v mysli architekta, první k myšlence jako podstatě každého jednotlivého skutečně existujícího objektu. Takže v Ibn-Sinově ontologii neexistuje a nemůže existovat žádná samostatně existující univerzálie podobná Platónově myšlence. Existuje pouze myšlenka, mana, v jednom případě tvořící skutečnou a individuální podstatu předmětu, hakvikva a huvieja, v druhém případě mentální forma, která působí jako záležitost naší idei, tasavvur. Ibn Sina ji jakoby odlišuje od individuální formy i od její mentální reprezentace zvláštní existencí. Filosofové západu evropského středověku, zejména Duns Scotus, rozvíjející tuto myšlenku Avicenny, připisují entitám jako takovým své vlastní bytí, esse propriorn, bytí podstaty, esse essentiale, a rozlišují mezi tím bytostné bytí a existenciální bytí. Nejde zde však o to, abychom univerzálům dali reálnou, jako individuální věci, existenci, ale o snahu zdůraznit objektivitu obecného. Al-Sheikh Rais je nekompromisním odpůrcem tohoto druhu realismu. Mezi lidmi se stalo zvykem, píše, říkat, že vše černé je jedna černota a všichni lidé jsou jednotní ve svém lidství, 3.159. V myslích mnohých může lidstvo a černota skutečně existovat mimo lidskou mysl jako soběstačné entity. Absurdita této myšlenky se ukáže zvláště jasně, když lidé jdou tak daleko, že tvrdí, že existuje jedna duše, která ve skutečnosti je v Zejdu a v Amru, stejně jako existuje jeden otec pro mnoho synů nebo jedno slunce pro mnoho měst. Tamtéž. Mezitím lidstvo a temnota nemají nezávislou existenci mimo konkrétní objekty a mimo lidskou mysl jako oddělené entity, protože nemůže se stát, že by mimo duši, mimo představivost a mimo mysl bylo jedno lidstvo nebo jedna černota a že bylo by stejně inherentní všechno lidské a všechno černé. Jinak by toto jedno lidstvo mělo moudrost být Platónem a zároveň by bylo nevědomé být jiným osobou. Ale měli byste vědět, že to nemůže být tak, že to též má vědění i nemá, aby to mohlo být černobílé. Nemůže se také stát, že každé zvíře je jedno a totéž zvíře. Chodící a létající, nechodící a nelétající, dvounohé a čtyřnohé, ibid. Pokud jde o univerzální jako srozumitelné, Ibn Sina vysvětluje jeho vznik v lidském intelektu následovně. Když vidíme jeden předmět, vtiskne nám svou konkrétní podobu do duše. Když vidíme jiný předmět tohoto typu, nezapůsobí to na duše nic nového ve srovnání s tam již existující formou. Forma vytvořená v jednom případu se nevytváří v jiných případech, jako například, pokud něco následuje za Zejdem a není to Amr, ale je to lev, pak je to jiná forma. Například, pokud existuje mnoho prstenů se stejným designem, pak když je někdo otiskne, vytvoří stejné obrazy, tamtéž. Ibn Sina nám však nevysvětluje, jak subjekt poznání před eliminací jednotlivých charakteristik obsažených v přijaté reprezentaci v ní identifikuje znaky, které mají být zachovány jako tvořící podstatu existence daného typu předmětu. Je jasné, že to může udělat pouze tehdy, má-li jeho duše předem univerzální formu vlastní všem předmětům daného typu. Mezitím se podle Ibn Siny tato forma poprvé objeví u člověka, když uvažuje o prvním jednotlivém objektu zahrnutém do tohoto typu. To znamená, že konkrétní forma, řekněme, člověka není nic jiného než určitý zbytek získaný v důsledku odečtení od myšlenky nějakého zejda těch jeho prvků, které jsou pro tohoto jedince charakteristické. Je zřejmé, že při takovém výkladu utváření pojmu či srozumitelné formy lidství se tato forma při bližším zkoumání ukazuje jako nikoli univerzální, jak tvrdí Abu Ali, ale individuální. Odtud je jeden krok k reprezentativní teorii abstrakcí v duchu Berkeleyova idealistického nominalismu. A tento krok, stovky let před anglickým idealistou, učinil Abu Hamid al-Ghazali. Je snadné to ověřit porovnáním následujícího prohlášení al-Ghazaliho s výše uvedenou úvahou Abu Aliho. Podle našeho názoru existuje pouze to, co je v mysli cítit. Ale ve smyslu, co je vnímáno, je ve formě celku, který smysl není schopen rozpitvat, zatímco mysl je schopna toto. Neboť v mysli je forma jednotlivé věci, idea, který je nejprve vnímán smysly a tato forma má stejný vztah ke všem jednotlivým věcem patřícím k danému rodu, vnímaným smysly. Když někdo vidí jednu osobu a vidí po ní druhou, nevznikne v něm nová podoba, jako když vidí koně po člověku, protože se v něm objeví dvě různé podoby, 56, 85, 86.
Právě z tohoto nominalistického popření objektivního obsahu pojmu vychází Al-Ghazali, když vyvrací tezi peripatetiků a především samotného Ibn Síny o existenci korelátů takových pojmů, jako je kauzalita, možnost a tak dále, mimo lidskou duši. Ibn Sinaovo vyvrácení řešení daného problému univerzálí z hlediska realismu platonského typu je zároveň vyvrácením jemu připisovaného postoje, že rozdíl mezi podstatou i soucna esence a existencí není jen mentální, ale také skutečný rozdíl. Konec konců, kdyby esence jako univerzálie existovaly sami o sobě, pak by vůbec nepotřebovali tuto dodatečnou náhodu k nim existenci. Podstata, forma v bytí tedy nemůže existovat sama o sobě více než prvotní hmota, která ve skutečnosti existuje pouze v jednotě s formou, tedy jako tělo. Tělo jako něco, co vzniká spojením formy a primární hmoty, také nemůže být příčinou své vlastní existence, podmíněné aktualizací formy. To znamená, že důvod existence těla sídlí mimo tyto tři substance, tělo, forma, primární hmota a takovým důvodem, přeměňujícím formy z potenciálního stavu do stavu aktuálního, jsou síly působící ve světě podle nedotknutelné zákony, tj. Kosmické síly odtržené od hmotných duší, jejichž jednání je řízeno jejich odpovídajícími kosmickými myslí, inteligencemi. Ale existence těchto entit, které určují život vesmíru, je také pouze možná, protože nevyplývá z jejich podstaty bytí. Poté se Ibn Sina obrací k mentální anatomizaci samotného konceptu existence, čímž překračuje rámec 10 kategorií. Existující věci, říká Abu Ali, jsou buď nutné, nebo možné, nebo nemožné, pamatujme, že to nejsou druhy nebo typy věcí, které existují, protože věci, které existují, jsou transcendentálním pojmem. Existenčně nutné je takové, že předpoklad jeho neexistence vede k absurditě, a existenčně nemožné je takové, že předpoklad jeho existence vede k absurditě. Co se týče existenčně možného, ani předpoklad jeho existence, ani předpoklad jeho neexistence nevede k absurditě, tedy může být a nebýt. Existenčně nutné může být buď existenčně nutné sama o sobě, nebo existenčně nutné díky jinému, například. 4 je existenčně nutné potud, že 2 plus 2 4, t.j. je to nutné bytí, vlastní nutně kvůli tomu, že 2 se bere dvakrát. Jedna a tatáž věc nemůže být současně existenčně nutná sama o sobě a existenčně potřebná díky druhé, stejně jako nemůže existovat více než jedna existenčně nutná sama o sobě. Existence existenčně nutného sama o sobě Ibn Sina vyvozuje z nemožnosti současné nebo postupné existence existenčně možných principů, které působí jako důvody pro existenci existenciálně možného sama o sobě. Pokud existují všechny dohromady a mezi nimi nebudou existenčně nutné, pak jejich totalita jako taková, ať už je jejich počet nekonečný nebo konečný, bude buď existenčně nezbytná sama o sobě, nebo existenčně možná. Je-li to existenčně nutné a každá z jejich konstituujících příčin je možná, pak se existenciálně nutné ukáže jako složené z existenčně možných, což je absurdní. Je-li to existenciálně možné sama o sobě, pak protože daná totalita v bytí potřebuje počátek, který dává existenci, bude tento počátek buď vně, nebo uvnitř. Pokud je uvnitř, pak buď jedna z těchto příčin bude existenčně nezbytná, zatímco každá z nich bude existenčně možná, což je absurdní. Nebo to bude existenčně možné a příčina existence totality. Ale pak se bude zdát, že příčina totality primárně působí jako příčina existence jejich částí, z nichž jednou sama je, a tak se ukáže být příčinou své vlastní existence. Pokud by byl takový předpoklad správný, pak by to bylo v jistém smyslu přesně to, co je třeba dokazovat, ale je to absurdní. Každá věc, která stačí ke své existenci, by byla existenčně nezbytná a nebylo by to tak směšné. V důsledku toho je určený začátek mimo danou totalitu a nemůže být možnou příčinou, protože v této totalitě jsme shromáždili všechny existenciálně možné příčiny. Přebývá tedy mimo celku možných příčin a představuje existenciálně nutné sám o sobě, 11.235. Zvážení případu, kdy existuje mnoho možných příčin v časové posloupnosti, vede ke stejnému závěru. Ibn Sina shrnuje argumenty ve prospěch existence existenčně nutného sama o sobě a zvažuje jeho absolutní jednotu. Takže jsme zjistili, že vesmír má nutně existující princip, který není zahrnut v žádném rod nepodléhá žádné definici nebo důkazu, protože důkazu nepodléhá sám, ale jeho existence. As postrádá kvantitu, kvalitu, podstatu bytí, kde, kdy a který má žádný rovný, žádný komplic, žádné protiklady. Je v plném smyslu jedno, protože není dělitelné na části ani ve skutečnosti, ani hypoteticky a odhadem, jako je tomu u spojitého, ani v mysli, takže se samo o sobě ukazuje, že je složeno z mentálních představ odlišných od každého, jiný, s nímž by se jeho totalita sjednotila.
Ten v něm je pouze v negativním smyslu a není stejný jako ten v tělech kvůli kontinuitě, kombinaci nebo čemukoli jinému, z čeho je jedno jednotou, téze ten. Existenciální myšlenka doprovázející věc samotnou nebo věci samotné, tamtéž 251-252. V existenciálně nutném sám o sobě jsou podstata bytí, esence a existence totožné. Přísně vzato tedy vůbec nemá podstatu bytí, jinak by mělo definici a proto by bylo rozděleno na části, na které se definice dělí a nebylo by absolutně jednotné. A pokud se nazývá nezbytně existující, pak tímto jménem myslíme, že je nezbytná její existence a nikoli ta, jejíž existence je nezbytná. Ze stejného důvodu nelze nutnou existenci kvalifikovat jako substanci, konec konců podstata bytí substance neobsahuje myšlenku její existence. Ibn Sina opakovaně zdůrazňuje, že existenciálně nutné samo o sobě by mohlo být nazváno substance pouze rozšířením pojmu substance, ale pak bychom tím, že bychom označili nějakého zejda za substanci, zároveň dali najevo, že tento zejd existuje skutečně a navíc nezbytným způsobem, a to je samozřejmě absurdní. Proto, říká Abu Ali, může být nutné existující správně, přiměřeně označeno pouze tím, že použijeme ta obecná označení, s nimiž operujeme, když mluvíme o jednotlivých věcech, protože stejně jako posledně jmenované je existenciální nezbytné sama o sobě dáno, přímo a neurčitě. To vše zároveň znamená, že nutné existující nelze postavit vedle sebe s možná existujícím, tj. Empiricky pozorovatelným světem. Nejsou to dva druhy bytí, protože jinak by se od sebe museli nějakým způsobem lišit a pak by nutně existující muselo mít nějaký rozlišovací znak, což je pro něj nemožné. A zároveň se potvrzuje, že je vnější vůči možná existujícímu. Jak bychom tedy měli chápat vztah nutného bytí a možného bytí? Nezbytné bytosti, píše Abu Ali, lze připsat pouze dva druhy atributů. Ty, které vyjadřují jeho postoj ke všemu, co je mimo něj, a ty, které naznačují jeho absenci jakýchkoliv pozitivních atributů. Ibn Sina tedy v návaznosti na tradici pocházející z mutazilismu obdarovává nutný existující princip pouze korelačními a negativními atributy. Pokud jej charakterizujeme například jako první příčinu, pak máme na mysli jeho vztah k možná existujícímu jako sbírka předmětů, které jsou závislé na své existenci. Nazýváme-li jej věčným, znamená to, že popíráme počátek jeho existence nebo že mu připisujeme negativní atribut bez počátku. V obou případech, poznamenává Abu Ali, název vytváří dojem, že tento atribut patří k existenčně nejnutnějším, jak se to děje v běžné řeči, kdy je například někdo nazýván bohatý nebo žebrák. První, komu člověk dluží jméno k jeho postoji k určitým věcem, které jsou pro něj vnější, a to druhé k jeho nedostatku, i když se na první pohled zdá, jako by obojí naznačovalo přítomnost pozitivních vlastností, které jsou mu vlastní. Ibn Sina na jednom místě naráží na téma absolutní jednoty nutného existujícího, že v tomto ohledu je prabytost srovnatelná pouze s bodem. Existenciálně nutné samo o sobě je pro něj skutečně jakýmsi metafyzickým bodem a právě jako takový je jeho vztah k možná existujícímu nejzřetelněji ukázán v pojednání o Hayy, kde je symbolizováno polem. Prvotní bytost jako bod nemá samostatnou existenci a přitom existuje, a to navíc nejen v naší mysli, ale i v objektivní realitě. A jeho objektivní existenci lze označit pouze jeho korelací s jiným a negací tohoto jiného, stejně jako je situace s bodem v jeho vztahu k přímce nebo ploše a jejich částem. Srovnání nutného existujícího s bodovým polem nám však říká mnoho dalších věcí. Pol symbolizuje současnou přítomnost nutné existujícího jak za světem, tak nikoli za ním, nemožnost jeho existence bez existence event. Existující, a nejen možná existující, ale možná existující, bytost v neustálém pohybu a změně. Pol symbolizuje konečnou identitu formy a hmoty, aktuální a potenciální, přetrvávající a proměnlivé, bytí a nebytí, což naznačuje, že podstata bytí existence spočívá v existenci, což je neustálá aktualizace potenciálu, neustálá změna, jehož zastavení by znamenalo proměnu bytí v nebytí. Symbol polu má mimo jiné také význam, že existenčně nutné působí současně jako aktivní i cílová příčina existence. Přitom je zcela zřejmé, že tato jeho role má charakter epifenoménu, protože ve skutečnosti osa světa, kterou stělesňuje, vede vesmír do kruhového pohybu jen potud, pokud se vesmír sám otáčí kolem svého vlastní osa. Jinými slovy, touha po bytí a věčnosti je totožná se samotnou věčnou existencí. A to není abstraktní metafyzický koncept, zmíněná myšlenka prostupuje celou filozofii Ibn Sina. Hmota se snaží získat formu, protože důvod její existence je ve formě. Formy mezi sebou bojují o hmotu a tím bojují o svou existenci. Nutriční síla funguje do té míry, do jaké je její funkcí zachování existence jedince.
Schopnost reprodukce funguje, pokud je její funkcí zachování druhu. Síla rozumu, dosahující stadia nabitého rozumu, zajišťuje individuální nesmrtelnost. Nebeské sféry jsou v rovnoměrném kruhovém pohybu přirovnávány do maximální míry pro tělesný svět k věčné a neměnné existenci. Od myšlenky, která předjímá první zákon pohybu, k výkladu podstaty lásky a společenského života, vše se točí kolem stejné myšlenky, myšlenky univerzální aspirace, vše zahrnující lásky bytí k bytí, která spočívá v tomto velmi aspirace a v této lásce. I původ hudby, umění, podle představ muslimského středověku nejvíce odtržené od hodnot dobra a života, vysvětluje Abu Ali na základě naznačené myšlenky. Potřeby zachování existence zvířat jako druhy, spojené s potřebou komunikace mezi jedinci daného druhu, při páření, pro udržování kontaktu s mláďaty a podobné, je nutili ke vzájemné komunikaci pomocí zvuků. Tyto zvuky sloužily jako prototyp lidské řeči, která má pro lidi prvořadý význam, protože jejich život je nemyslitelný mimo společnost, tedy bez komunikace s vlastním druhem. Rozmanitost komunikačních funkcí řeči, když například chtějí někomu lichotit, vyjádřit pokoru nebo projevit sílu, způsobila pestrost v modulaci hlasu. Intonační bohatství lidské řeči dalo vzniknout hudbě vokální a posléze instrumentální. Neexistence tedy podle Ibn Siny nemůže být předmětem lásky, protože je absolutním zlem. Existence věcí, které se mohou stát zdrojem zla, je však nezbytná, stejně jako všechno ostatní, a jejich neexistence by byla větším zlem, než jaké by mohla přinést jejich existence, stejně jako by byla neexistence našeho světa větší zlo, než je jeho existence přesně takový, jaký je. Hovoříme zde o zlu pro věci a ne pro člověka. Pokud se objeví nějaká věc, která je pro člověka škodlivá, ale ve své podstatě je dokonalá, pak ti, podle jejichž názoru byl svět stvořen pro člověka, budou zajisté to považuji za zlé, kdežto tomu tak není, 40, 660, 661. Všechno je svým způsobem krásné, protože dokonalost věcí spočívá v tom, že jsou takové, jaké mají být, a zaujímají své právoplatné místo v tomto dokonalém a dobrém světovém řádu. Ale vraťme se k výchozímu bodu úvah Abu Aliho, k jejich motivujícím motivům. Podařilo se mu položit pevný filozofický základ přírodních věd? Abychom na tuto otázku odpověděli, vzpomeňme si na logické učení Abu Aliho a zeptejme se sami sebe. Měl náš filozof na mysli logickou nebo ontologickou modalitu, když charakterizoval empirický svět, který nám byl dán ve zkušenosti, jako existenciální možný sám o sobě? Odpověď může být pouze jedna. Logická. A čistě logickým způsobem dokazují, že tento svět uvažovaný ve své nadčasové totalitě, zredukovaný do metafyzického bodu, je nezbytnou existencí. Přírodovědec se však nezabývá logickou, ale ontologickou modalitou, zkoumá to, co Aristoteles nazýval empirií, tedy jednotlivé smyslové objekty a souvislosti mezi nimi. Musí odpovídat nejen na otázky existuje, co, který, proč, které Ibn Sina považoval za jediné hodné filozofa hledajícího poznání, které je stejně pravdivé ve vztahu ke všem dobám a okolností, a přírodovědec na ně odpovídá úplně jinak než metafyzik, ale také na otázky kolik, jak, kdy, kde, které podle Abu Aliho mají pouze přechodnou kognitivní hodnotu. Čistě deduktivní, racionalistická metoda studia bytostí v metafyzice, diktovaná samotným předmětem této studie, totiž abstraktními bytostmi jako takovými, má pouze zdánlivý vztah k předmětu bádání v přírodních vědách, založených na zkušenosti a pozorování. Bytostem zkoumaným Ibn Sina jako přírodovědec a bytosti, které jako metafyzik zkoumal, jsou ve skutečnosti v různých rovinách, které se navzájem nedotýkají. Ale samotný pokus o navázání spojení mezi jedním a druhým, touha dát experimentálnímu poznání filozofické odůvodnění, byl významný a plodný. Iluzorní povaha spojení mezi metafyzikou a fyzikou je zde spojena s logickým omylem uvažovaným ve vztahu ke všem takovým úvahám Kantem v transcendentální dialektice, totiž se zčtyřnásobením termínu, neboť možné existující chápe Ibn Sina vr. Jeden případ jako fyzický svět, který je nám skutečně daný v naší zkušenosti, v jiném, jako jeho metafyzická abstrakce a logická kategorie. Tato chyba nezůstala bez povšimnutí kritiky Ibn Sina napravo i nalevo, Al-Ghazali a Ibn Rushd. Jak si toho mohl Abu Ali, který byl skutečným představitelem vědy o logice, nevšimnout? Je pravděpodobné, že o této chybě věděl a proto ji udělal zcela záměrně. Ostatně jeho kritik Ibn Rushd, který zdůvodnil tezi o přípustnosti výkladu Koránu pouze filozofy, nikoli teology, tedy tezi o nadřazenosti vědy nad náboženstvím, porušil základní pravidla logiky, neboť při dokazování toho teze vycházel z vhodně interpretovaných veršů písma svatého, přičemž měl na paměti, že je to jeho výklad jako filozofa, který je jediný adekvátní.
V zájmu ochrany vědy před zásahy teologie považovali arabsko-muslimští filozofové za přijatelné používat metody uvažování přejímané v teologii, včetně těch sofistických. Nemělo by se zapomínat, že doktrína existenciálně nutného sama o sobě, a tedy všechny úvahy Abu Aliho související s dělením existence na možné a nutné, zprostředkovávají přechod od první části metafyziky, která poskytuje principy pro přírodní vědy, k druhému, k božské vědě. Božská věda s tím je obvykle spojena filozofie Ibn Síny, závěrečná část jeho metafyziky, která je na první pohled velmi jednoduchá a srozumitelná. Vzpomeňte na služebně normativní roli jejího obsahu v Al-Farabiho učení o modelovém městě, ale ve skutečnosti vyžaduje od svého interpreta velkou péči a ohleduplnost. Úkolem božské vědy je vyjadřovat myšlenky jednoduchými a srozumitelnými symboly, které by na jedné straně odpovídaly dogmatům monoteistického náboženství vztahujícího se k Bohu a jeho stvoření světa, a na druhé straně by nebyly v rozporu s filozofickým světonázor, ale naopak by pomohl těm, kteří jsou schopni proniknout do nejniternějšího významu těchto symbolů, aby se k němu připojili a vyřešili tak rozpory, které vznikají při jejich pojmovém výkladu. Tvůrcem světa je zde přirozeně to existenciálně nezbytné samo o sobě. Jakmile je posledně jmenovaný v Ibn Síně obdařen pouze korelačními a negativními atributy, zdálo by se, že se promění v apofatickou základní příčinu postrádající jakýkoliv afirmativní obsah, připomínající spíše boha deistů než panteistů. Ale to je panteistický bůh, protože oba zmíněné atributy mají afirmativní obsah. Zde je to, co Hegel píše o atributu boha, když vyjadřuje svůj postoj ke světu. Pouze podle vnější, smyslové reprezentace něco existuje a existuje samo pro sebe, takže jeho vztah k jinému, jeho vlastnosti jsou odlišné od něčeho, ale je to to druhé, kdo tvoří jeho vlastní přirozenost. Způsob, jakým se člověk chová k ostatním, je jeho přirozeností. Kyselina není nic jiného než určitý způsob vztahu v zásadě, to je povaha kyseliny samotné. Poznávání vztahu jakéhokoliv předmětu a tím poznávání podstaty samotného předmětu 44.2.92-93. K negativním atributům německý filozof říká toto. Jestliže v jazyce nevědomosti o tom, co je Bůh, definice, které ještě můžeme pojmenovat, jsou omezeny na negativní definice, k čemuž slouží zejména slovo nekonečno, ať už nekonečno obecně nebo takzvané vlastnosti rozšířené do nekonečna, pak obdržíme totéž neurčité bytí, abstraktní pojem, například abstraktní pojem největšího, nekonečného bytí, které jasně zůstává produktem naší abstrakce, našeho myšlení, která je racionální a nic víc, tamtéž 367-368. Ale pokud jsou takové definice uvažovány dialekticky, ukazuje se, že obsahují afirmaci a že připisování nekonečna Bohu je afirmací konečnosti, která se podsouvá negací negace, byť zprostředkovanou, ale zprostředkovanou pouze sublací, zprostředkování, tamtéž 420. Negativní atributy existenčně nutného znamenají, že je mimo svět, tedy mimo existující bytí, které nám bylo dáno v naší konečné zkušenosti, a korelativní znamenají, že mimo svět není. V pojednání o Chaia je tato dialektika prvotní bytosti vyjádřena slovy. Jeho krása je jako závoj jeho krásy. Odhaluje se, zdá se, že se skrývá, odhaluje se, jako by se skrýval. Stejné je to se sluncem. Pokud se trochu zamlží, vidíte ho jasně, ale pokud svítí ze všech sil, je pro oko nepřístupné. Neboť jeho světlo je oponou jeho světla, nyní vydání, str. 233. Tyto atributy jsou v souladu jak s absolutní jednoduchostí existenčně nutného, tak s přísným monoteismem islámu. Islám však připisuje Alláhovi mnoho vlastností, vyjádřených v jeho krásných jménech a epitetech. Ibn Sina je neodmítá, redukuje tato epiteta na negativní a korelativní atributy nebo na jejich kombinaci. Velkorysá znamená, že vůle prvotní bytosti nesměřuje k žádnému cíli. Volní znamená, že chápe samo sebe, slouží jako počátek celkového řádu dobra. Srozumitelný znamená, že s ním není smíchána žádná hmota. Srozumitelnost, identická se srozumitelným a srozumitelným, je symbolem, který může nejpřiměřeněji vyjádřit povahu existenčně nutného, ačkoliv myšlení je prvoexistenci připisováno čistě homonymně, neboť myšlení jako takové, tedy myšlení lidské, sleduje myslitelné, druhotné vůči vlastnímu předmětu, zatímco myšlení existenciálně nutného mu předchází. Ve skutečnosti se tento symbol zrodil přenesením na objekt intelektuální intuice, která chápe úplnost existence, jméno mentální síly, která jej vnímá, myšlení, mysl, protože je to mysl, která je silou, kterou lze zbavit všech spojení s hmotou.
intuice, podobná té, kterou si plovoucí člověk uvědomuje své já, nevnáší do primární existence ani pluralitu, ani změny spojené s mnohostí a proměnlivostí poznávaného předmětu. Existující věci, nebo spíše vztahy mezi existujícími věcmi, jsou dány v myšlení existenciální nutnosti jako jediná myšlenka, mana, která obsahuje veškerou rozmanitost existujících věcí, stejně jako myšlenka, která přichází do hlavy účastníka, ve sporu obsahuje veškeré množství argumentů, které pak předkládá svému protivníkovi a má trvalou pravdu, stejně jako astronomovi známá teorie zatmění je pravdivá a trvalá ve vztahu ke všem případům tohoto jevu, na rozdíl od předpovědí týkající se jednotlivých zatmění, úsudek zítra bude zatmění vynesený o zítřejším zatmění dnes je pravdivý, ale bude-li vyjádřen zítra, bude již nepravdivý. Existenciální nutnost chápe vše obecně, říká Ibn Sina, a pravděpodobně to byl tento výraz, který byl následně ve středověké Evropě interpretován tak, že Avicennův Bůh zná obecné, univerzální a myslí v univerzálích, budeme vystoní, že na příkladu Tomáše Akvinského. Myšlení, rozum je antropomorfní symbol, podobný antropomorfnímu symbolu zákona, který používáme ve vztahu k přírodě, který, jak si pamatujeme, používá také Ibn Sina, a to místo symbolu kosmické mysli, označujícího vzorec pohybu nebeské sféry. Ale v Abu Ali, stejně jako v jiných východních peripatetikách, je symbol rozumu interpretován šířeji, jako řád věcí, který může zahrnovat zákony, ale ne v izolované formě, ale jako věty zahrnuté v euklidovské geometrii. Proto spojení člověka s aktivní myslí chápe Ibn Sina jako adekvátní znalost toho, čemu říkáme přírodní zákony, tedy totožnost řádu představ v mysli člověka s řádem věcí. Tato představa je blízká jak stoicismu, tak Aristotelovu postoji k identitě skutečně poznávajícího se skutečně srozumitelným. Odtud je postoj Ibn Siny, podle kterého si srozumitelné předměty myslí sami o sobě a což znamená, že přírodní zákony na sebe navazují a nemohou se dostat do vzájemného rozporu, že logiku, řád věcí nelze narušit zásahem nadpřirozené síly. Ve světle výše uvedeného je třeba chápat také učení Ash-Sheikh Ar-Rais o emanaci, toku, fajt, nebo původu, sudur, věcí z existenčně nutného jako akt stvoření, vyjádřený termíny novoplatonismu. Nejedná se o ontologický proces, ale o čistě mentální, logický vztah závislosti existenčně možného na existenciálně nutném. Abu Ali ve svých vysvětleních přímo říká, že emanace je nezbytný důsledek, implikace, luzum, kterou lze nejlépe nazvat plynoucí, protože původ existujících věcí od stvořitele se uskutečňuje ve formě nutný důsledek a nezávislý na žádné akci vůle, 20.100. Význam emanace existenciálně možného z existenčně nutného dobře vyjadřuje příklad samotného Abu Aliho. 2 plus 2 4, kde 4 pochází z 2 plus 2. Je zde jak identita, tak odlišnost. To druhé spočívá v tom, že bytí je vyjádřeno o nutném sám o sobě a nutném díky druhému neekvivalentním způsobem, ale analogicky. Existenciálně nutné myslí na sebe a tím, že myslí na sebe, myslí na všechny věci. Přemýšlení o sobě je vlastním bytím, přemýšlení o všech věcech je odlivem bytí věcí, jejich tvorbou. Protože prabytost je absolutně jedna, může z ní vycházet pouze něco jednotného, jinak by se muselo předpokládat, že existují dva nebo více aspektů, které se od sebe ve skutečnosti liší, ale nemůže je mít, stejně jako existují strany k bod. Takové jeho první stvoření je prvním důvodem, v němž již existuje pluralita. Sám o sobě je tento rozum, nebo spíše myšlení, možný, ale díky existenciální nutnosti nezbytný. Poněvadž první důvod myslí na nutné existující, plyne z něj druhý důvod. Jelikož si o sobě myslí, že je nutné existovat díky existenciálně nutnému, proudí z něj kosmická duše odpovídající druhé mysli. Protože o sobě uvažuje jako o možné existenci, proudí z něj nebeská sféra odpovídající této duši. Stejně tak z druhé mysli, pokud myslí první mysl, plyne třetí mysl. Pokud si o sobě myslí, že je díky druhému nezbytný, plyne z něj duše odpovídající třetí mysli. Jelikož se druhá mysl pojímá jako bytí možné sama o sobě, plyne z ní nebeská sféra odpovídající druhé kosmické duši. A tak dále v sestupném pořadí až do sublunárního světa ovládaného aktivní myslí. Vzhledem k tomu, že existenčně nutné v náboženských termínech je interpretováno jako Bůh, dostávají odpovídající výklad i kosmické substance odtržené od hmoty. Duše sfér, nebeští andělé. Kosmické mysli, archandělé nebo cherubové. Aktivní mysl je zejména archanděl Gabriel, Jabrail, také známý jako Duch svatý. Je však zvláštní, že astrologické charakteristiky nebeských sfér v pojednání o Haji někdy zcela neodpovídají vzhledu andělů. To platí zejména pro sféru Marsu, které vládne jistý rusovlasý král, skutečný ďábel.
je jasné, že tok vesmírných substancí od sebe nemůže být o nic ontologickým nebo kosmologickým procesem než tok z existenčně nutného, existenčně možného, braný jako celek. Navrhnout opak by odporovalo definici podstaty. Dále, kosmické mysli a duše, které v kosmologii Ibn Sina vykonávají stejné funkce, které v Aristotelově kosmologii vykonávají motory nebeských sfér, sami tvoří jedinou mysl vesmíru a jedinou duši vesmíru, označující resp. řád vesmíru a síla působící v něm. Zvláštní účel mysli ovládající sublunární sféru spočívá v tom, že příroda s její pomocí chápe sama sebe. Je to takzvaná univerzální lidská mysl a zároveň dárce forem, který určuje všechny změny ve světě původu a ničení. Myšlení přírodovědce se při studiu jevů sublunárního světa posouvá od kontemplace přírodních těles k pozorování, jak fungují síly v nich obsažené, a poté k úvahám o příčinách a podmínkách, tedy o vzory, podle kterých tyto síly působí. Přesvědčen, že naznačené vzorce jsou určovány jevy vyskytujícími se ve vyšších sférách, mentálně přechází z jedné úrovně vesmírné hierarchie do druhé, vyšší a určující pohyb sféry, která je o stupeň níže, a zároveň je jeho myšlenka na každém kroku, stejně jako při studiu pozemských procesů, přechází od kontemplace těla k jeho pohybu a od pohybu k zákonu, který jej řídí. Emanace kosmických substancí je tedy diagramem, ve kterém je zpětně reprodukován pohyb myšlení přírodovědce, pohybující se od účinků k příčinám a od méně obecných příčin k obecnějším. V tomto schématu je zvláštní místo věnováno první mysli, která, jak jsme viděli, na rozdíl od nižších intelektů, neboli intelektů, nemá odpovídající astronomickou sféru. Z tohoto důvodu vyvstává záhadná otázka, kterou si kladl především Spinoza. Jak by se, přísně vzato, měl lišit od existenčně nutného? Bakhmanjára Lázerbájžání vysvětluje interpretaci, kterou Ibn Sina podal existenčně nutnému, a píše: jestliže nezbytnost existence existenčně nutného je způsobena jemu samému a skutečností, že je existenčně nezbytné samo o sobě, splňující podmínku, že řekněme určité a nemůže to být ne a, pak existenčně nutné sám o sobě bude jen a. 55.128. Mezitím je prvotní mysl nějaké B a zároveň, jelikož je ideou prvotního bytí, je totožná s prvotním bytím označeným a, protože existenciálně nutné představuje identitu myslitele, myslitelného a myslícího. Tato obtížnost je řešena stejně jako známá dětská hádanka A a B seděli na trubce. Je zde jakési A, totiž prvotní hmota, která v superabstrakce existenčně nutného nakonec tvoří identitu s prvotní myslí, označuje přírodu velkým písmenem a je od této identity abstrahována a tím oddělována od formální stránky existence, z přírody, z fyzičnosti a přírodních sil působících podle určitých zákonů, se stává neviditelným, mění se v nic. Ale zde jsou další argumenty, které lze uvést k prokázání přítomnosti primární hmoty jako konstantního prvku existence ve všech fázích emanace, počínaje existenčně nezbytným. Podle logiky novoplatonismu se prvotní hmota měla objevit v konečné fázi emanace ponižujícího bytí. Ale v Ibn Síně, ani v tomto, ani v žádném jiném stádiu vypršení existence, není skutečnost jeho objevení žádným způsobem zaznamenána. Při popisu emanace, která má původ v myšlení první mysli, se říká, že z ní pocházejí tři věci, mysl, duše a nebeská sféra. Ve skutečnosti se zde diskuse musí týkat čtyř věcí, totiž mysli, duše, tělesné formy a její hmoty, neboť nebeská sféra je tělo, složená substance. V pojednání o Hajivi před popisem nadkosmických entit odtržených od tělesnosti mluví Ibn Sina o hmotném světě. Nejvyšší sféru tohoto světa tvoří srozumitelná bezhvězdná obloha, jejíž horizonty jsou dodnes neznámé. Toto nehmotné, smyslově nepostřehnutelné nebe je na stejné úrovni hierarchie existence, na které sídlí první mysl. V pojednání o ptácích je stejné nebe symbolizováno pohořím obývaným rajskými ptáky, kteří zde symbolizují duše. Spiritualita v tomto případě znamená inteligenci. Ve starověkých východních kresbách znázorňujících nebeské koule v barvě končí na okraji koulí natřenou černě a umístěnou nad posledním, podle tehdejších představ, fyzicky existujícím nebem. Černá barva zde nepochybně symbolizuje neviditelnost a srozumitelnost této sféry, která zase symbolizuje prvotní hmotu. Vzhledem k tomu, že hodnocení Ibn Sina světonázoru je dáno na základě zde diskutované doktríny o existenciálně nutném a z něj plynoucím empiricky pozorovaném světě, můžeme poukázat na řadu důvodů pro nedorozumění a rozpory, které vznikají. Nedostatek pochopení role služby, kterou vykonává božská věda ve filozofii Ibn Sina. Identifikace symbolu se symbolizovaným v této vědě, jeho mytologizace. Ontologizace zde vytvořených mentálních rozdílů a souvislostí, míšení logické modality s ontologickou modalitou.
ignorování skutečnosti, že Abu Ali predikuje bytí věcem analogicky, jako doprovodný atribut a nikoli konstitutivní. Konečně, způsobené mylnou představou o historii vnímání novoplatonismu východními peripatetiky, nepochopením radikálních změn, které Ibn Sina vnesl do novoplatonské doktríny emanace, do výkladu pojmů prvotní bytosti a primární hmota. Všechny tyto okolnosti jsou základem myšlenky Ibn Sina jako teisty a hlavy východních novoplatonistů. V konečném důsledku dávají podnět k pokusům dokázat Abu Aliho materialismus argumenty čerpanými z oblasti myslitelovy nefilozofické činnosti, z jeho přírodovědeckých názorů nebo jednoduše rétorickými argumenty, například odkazy na skutečnost, že Ibn Sina zbožňoval hmoty, ačkoliv hodnotové soudy jsou jeho představy o prvotní hmotě buď neutrální, nebo negativní. Nemluvíme ani o tom, že se v tomto případě ztrácí historická perspektiva. Povaha Ibn Sinova světonázoru je závislá na metafyzickém stavu jeho prvotní hmoty, ačkoliv hmota pro něj v žádném případě neznamenala to, co znamenala v evropském filozofii Nefage. Abu Ali navíc tím, že rehabilitoval hmotu, obdařil ji trvalou formou tělesnosti nebo, jak později objasnil Ibn Rushd, rozšířením, přesně připravil půdu pro takovou materializaci primární hmoty, která byla dříve pouze synonymem nejistoty. Což následně vedlo k protikladu toho jako substance, v novém chápání tohoto slova, k duchu jako k entitě na něm nezávislé a stojící proti němu. Posoudit Ibn Sina světonázor je možné pouze podle kritérií platných pro středověkou filozofii, totiž podle toho, jak vyřešil otázku postoje k povaze božského principu. Tuto otázku vyřešil z hlediska naturalistického panteismu, a tedy na svou dobu materialisticky. Nakonec o mystice a Sheikh Ar-Rais. Tato myšlenka je opět generována ignorováním nesouladu mezi symbolem a symbolizovaným z hlediska záměrného obsahu toho druhého, takovou náhodu nemají ani mystici. Láska pro něj například slouží jako symbol působení přírodních sil, zatímco teofanie označuje projevy existenciálně nutného v empirickém světě. Přitažlivost Abu Aliho k sufijské symbolice byla způsobena tím, že gnostický sufi, Arif, ze všech představitelů obecné veřejnosti se ideově i morálně nejvíce přiblížil jeho filozofickým ideálům. Proto Ibn Sina ve svém pojednání o ptácích nazývá sufie bratry v pravdě. Světonázorově měl blízko k panteistickým aspiracím suficů. Podle legendy měl Abu Ali důvěrné rozhovory s takovými vynikajícími sufisty své doby, jako byl Abu Said Meikhini. Po rozhovoru s Abu Alim tento údajně poznamenal. Co já vidím, on ví a filozof o něm řekl. Co já vím, on vidí. O mnoho let později, podobnými slovy, další významný představitel sufismu, Ibn al-Arabi, charakterizoval vztah mezi monistickými aspiracemi peripatetického filozofa a sufijského, poté, co se během téhož důvěrného rozhovoru seznámil s názory Ibn Rushda. V tomto pojednání, stejně jako v indikacích a poznámkách, jsou gnostikové postaveni do kontrastu s asketiky a zbožnými, jejichž postoj k Bohu a odměnám z jiného světa je určován sobeckými myšlenkami, jako by uzavřeli obchodní dohodu s Alláhem. Myšlenky Arifů směřují k poznání pravdy jako takové. Kapitola V. Základy praktických věd a Sheikh Ar-Rais samozřejmě nemohl povýšit sufijské principy na úroveň společenské normy. Byli schopni mít pouze hodnotu morálního vodítka. Na rozdíl od Al-Farabiho svou božskou vědu a diskuse o stavech gnostiků s ní sousedící obsahově vůbec nepovažoval za prezentaci pravého náboženství, které by mělo tvořit základ života vzorové město. A neměl takový bezprostřední zájem o rozvoj praktických věd, jaký projevoval jeho předchůdce. Na rozdíl od Al-Farabiho se Ibn Sina aktivně účastnil státních a politických záležitostí, takže jeho nedostatek takového zájmu nelze vysvětlit osobními důvody souvisejícími s rozsahem jeho zájmu nebo tvůrčích postojů. Abychom objasnili důvody toho, měli bychom věnovat pozornost osudu ideologického hnutí, které dalo vzniknout dílům Abu Nasra o modelovém městě, jak se vyvinulo v době Ibn Sina. Mluvíme zde samozřejmě o osudu ismailismu. Vzorce vývoje mahdistických hnutí obecně identifikoval F. Engels. Bohatí obyvatelé měst, žijící v přepichu, vzbuzují závist mezi chudými, zvláště mezi chudými nomády, kteří jsou pro svou chudobu přísně mravní. Ti druzí vyvolávají povstání pod vedením nějakého mahdiho, mesiáše, aby potrestali nemorální boháče, kteří přinesli zkaženost pravé víře a zároveň si přivlastnili bohatství, které nashromáždili. Po stoletech se potomci těchto rebelů ocitají v úplně stejné pozici jako ti, které zbavili moci a majetku. Vzniká potřeba nového očištění víry, pro kterou se objeví nový mahdí a hra začíná na novo.
Jak si pamatujeme, véře Ibn Siny vedlo hnutí Ismaili, které vzniklo z nespokojenosti lidí, k vytvoření fátimského chalífátu, jehož vůdci nejen využívali všech výhod dostupných bagdádským chalífům, ale také dosáhli toho, čeho dosáhli. Abbásovští rivalové si nemohli nárokovat zbožštění vlastní osobnosti jako zachránců a učitelů lidstva, taková pozice však člověka zavazovala k zachování řádné morální pověsti a současník Abu Alího na fátimském trůnu, který si to uvědomoval, jednal docela sebekriticky a nařídil, aby se určitý počet svých oblíbenců utopil v Nilu. Svobodné myšlení Ismailis prošlo podobným vývojem od opaku k opaku. Nevyhnutelnost nahrazení stavu šampionů zla stavem šampionů dobra vysvětlili objektivní zákonitostí vývoje společnosti, podléhající obecnějším zákonům života vesmíru. Považovali lidskou mysl za měřítko pravdivosti těchto a dalších zákonů a své duchovní vůdce jako lid vyzývaný, aby je zjevil lidstvu. Postupem času však funkce míry pravdy přešla z rozumu do slova, které vyslovil imám, a boj za svobodné myšlení se změnil v boj proti disentu. Přesně stejným cyklem proměn prošel ismailismus v Iránu, kde aktivity jeho propagandistů, které začaly krátce po smrti Abu Aliho a spojily se s lidovou protifeudální opozicí, vedly k vytvoření nezávislého státu Ismailis centrem v Alamutu. Za těchto podmínek by morální a politické normy vyvinuté Abu Nasrem nemohly být návodem k jednání, ale pouze ideálním a regulačním principem pro sebezdokonalování obyčejných občanů a vládců, pokud se tak rozhodnou učinit na jednotlivci, základ. Proto je třeba si myslet, že v tvůrčím dědictví Abu Aliho chybí teologická, politická pojednání a pojednání o etice, která by se svým pojetím a rozsahem podobala těm, které po sobě Abu Nasr zanechal. V nauce o proroctví, stejně jako obecně v praktických vědách, kterým je předurčeno. Ibn Sina vychází z obecné filozofické teze o touze všeho být a tím po dobru. Jak je známo, píše Abu Ali, člověk se liší od ostatních zvířat tím, že by nemohl prosperovat, kdyby odešel do důchodu a žil sám, své záležitosti vykonával sám, bez komplice, který by mu pomohl splnit jeho okamžité potřeby. K udržení života se lidé musí sjednocovat do společenství založených na dělbě práce. A je-li to zřejmé, pak spoluúčast je nezbytná pro existenci člověka a zachování jeho života. Účast je možná pouze spoluprací. Spolupráce vyžaduje právo a spravedlnost. Pro právo a spravedlnost je potřeba někoho, kdo by nastolil právo a spravedlnost a ten musí umět oslovovat lidi řečí a zavazovat je k dodržování zákona, musí to být člověk. A nesmí v této věci nechat lidi a jejich názory bez vedení, protože jinak mezi nimi vzniknou neshody a každý bude považovat to, co je pro něj prospěšné, za spravedlivé a co je pro něj nevýhodné, za nespravedlivé, 11.303. Potřeba zákonodárce, tedy proroka, je tedy způsobena čistě přirozenou nutností. Taková osoba, pokud se objeví, musí stanovit zákony pro lidi týkající se jejich záležitostí podle příkazu, souhlasu a inspirace Alláha Všemohoucího a prostřednictvím seslání Ducha Svatého k němu. Zákony, které stanoví, budou tedy založeny na informování lidí o tom, že mají jistého všemocného konpodstatného stvořitele, že zná tajemství i samozřejmost, že jeho příkaz je třeba uposlechnout. Neměl by je zatěžovat informacemi o všemohoucím Alláhovi mimo vědomí toho, že je jeden, pravdivý a nesrovnatelný, tamtéž 304. Aby jeho slova měla patřičný účinek, musí jim nadpozemské odměny popsat pomocí srozumitelných obrazů, tedy jako fyzicky prožitá muka či slast. Aby posílil víru, musí lidi zavazovat k pravidelně se opakujícím rituálům. Prorok musí také zajistit, aby po jeho smrti byly právo a spravedlnost ve společenství podporovány jeho nástupcem, chalífou. Pokud takového náměstka nejmenoval sám, je zvolen on, ačkoliv je vhodnější první. Nový duchovní vůdce a vůdce státu musí splňovat řadu požadavků. Prokázat schopnost vést, být nezávislý, inteligentní, vysoce mravní a ve znalostech v otázkách náboženství převyšovat ostatní. V případě, že se o jeho místo přihlásí někdo jiný, musí chalífa svolat komunitu do války proti svému rivalovi a prohlásit ho za nevěřícího a odpadlíka. Pokud se ale ukáže, že protivník je hodnější hodnosti chalífy, pak mají občané státu právo postavit se na stranu rebelů. Politika Ibn Siny je založena na myšlence přirozené nerovnosti lidí, kterou vysvětluje pomocí stejné teze o touze všech věcí zachovat si svou existenci. Kdyby byli všichni bohatí, společnost by skončila v důsledku konflikty způsobené závistí a rivalitou. Kdyby byli všichni chudí, lidé by byli kvůli své chudobě odsouzeni k zániku. Ale každý by se měl spokojit se svým postavením. Boháč může být přesvědčen, že jeho bohatství nějakým způsobem kompenzuje nedostatek velké inteligence a vzdělání.
vzdělaný chudý člověk, srovnávající své postavení s postavením bohatého ignoranta, bude považovat své vlastní za vhodnější. Mistr, který ze svého řemesla přijímá svůj denní chléb, nebude závidět ani panovníkovi obdařenému širokou mocí, ani bohatému muži s obrovským majetkem. 63, 486. Životní činnost společenského organismu je udržována dělbou práce mezi vládci, strážci, ve smyslu slova, v němž to chápal Platón, a výrobci. Společnost musí mít hierarchickou strukturu a na jejím spodu musí podle Abu Aliho zůstat otroci, a s odkazem na určující roli geografického prostředí filozof prohlašuje Turky a Etiopany za přirozené otroky. Obecně užitečná práce je povinností každého občana. Lidé, kteří jsou zdravotně postižení a vykonávají neproduktivní práci, strážci, jsou podporováni státem, jehož pokladna je doplňována daněmi z majetku a příjmů, jakož i pokutami ukládanými zločincům a porušovatelům zákona, zloději, nadšenci hazardu a tak dále. Abu Ali přikládal manželským vztahům primární společenský význam. Zákonodárství o manželství je podle něj první věcí, o kterou by se měl prorok postarat, protože je to manželský svazek, který přímo zajišťuje pokračování lidské rasy. A stejně jako ve sféře veřejného života je zakázáno parazitování, krádeže, lichva, hazardní hry a jiné společensky škodlivé způsoby získávání majetku, tak i v oblasti soukromého života by mělo být trestáno cizoložství a všechny druhy zhýralosti, neboť takové nejsou zaměřeny na produkci a výchovu potomků a zároveň, co je nejdůležitější, zasahují do manželství a poškozují manželské vztahy. Rozvod by měl být obtížný. Pro ženu, povinnost vyřešit tento problém soudní cestou, pro muže, nutnost zaplatit pokutu za rozvod. Aby se předešlo nedorozuměním v otázkách dědictví a genealogie, musí být manželství otevřené a otevřené. Manželé jsou ze zákona povinni své dítě řádně vychovávat a dítě je povinno poslouchat a ctít své rodiče, neboť oni jsou důvodem jeho existence. Hlavní odpovědnost za pohodu rodinného života nese majitel domu, manžel a otec. Dobrá hospodyně je společnicí majitele v jeho majetku, jeho splnomocněným zástupcem ve finančních záležitostech, jeho zástupcem v jeho nepřítomnosti, tamtéž 497, říká Ibn Sina s úctou o manželce majitele, ale varuje ji. Aby si udržela svou ženu podřízenou, musí ji inspirovat k úctě. On sám jí musí prokazovat čest do té míry, že ji může tímto způsobem přimět, aby udělala to, co od ní nelze dosáhnout násilím. Musí zajistit, aby myšlenky jeho ženy byly neustále zaměstnány domácími pracemi a dětmi, protože jinak se vakuum vytvořené v její mysli dost možná zaplní myšlenkami na cizí lidi a zradu. Abu Ali věnuje velkou pozornost problémům výchovy dětí, přesněji řečeno výchovy chlapce jako otce a učitele. Konečným cílem vzdělání, které se Tejenagerovi dostává, je podle Ibn Siny získání elementárních znalostí v základních vědách. Mnoho znalostí je nejen k ničemu, ale může být dokonce škodlivé, a specializace na jednu, nenutně prestižní, ale odpovídající individuálním sklonům, profesi, s jejíž pomocí si bude mladý muž schopen zajistit samostatný život. Než však začnete řídit někoho jiného, píše Al-Sheikh Harrais, člověk se musí naučit řídit sám sebe. Morální sebevýchově musí předcházet kritické sebepozorování, identifikující všechny své nedostatky bez výjimky, protože přehlédnout neřest je v tomto případě totéž, jako spustit nemoc, která nebyla včas zaznamenána. Protože je obtížné být objektivní s takovou sebeanalýzou, člověk se neobejde bez pomoci blízkého přítele, který by pro něj byl jako zrcadlo ukazující jeho dobré skutky jako dobré a jeho špatné činy jako špatné, tamtéž 506. Člověk se může hluboce poznat tím, že se srovnává s ostatními, protože lidé jsou si navzájem podobní, navíc jsou stejní jako zuby hřebene i byt. Poté v sobě začne pěstovat vlastnosti odpovídající čtyřem základním cnostem. Střídmost, spojená s psychickou silou chtíče. Odvaha spojená se silou hněvu. Moudrost spojená s rozlišovací silou. Spravedlnost spojená s totalitou těchto sil. Tyto a další ctnosti, které jsou jejich kombinacemi nebo konkrétními projevy, většinou zaujímají střední pozici mezi začarovanými extrémy. Střídmostí, mezi chamtivostí a apatií. Štědrost, mezi chamtivostí a plýtváním. Spravedlnost, mezi útlakem a tendencí utlačovat druhé. Nenáročnost, mezi nabyvatelstvím a nedbalostí. Odvaha, mezi zbabilostí a lehkomyslností. Podle Ibn Siny jsou stejné mentální síly schopny sloužit jako zdroj dobrých, krásných i špatných, ošklivých skutků. Pouze tyto síly sami o sobě jsou člověku vrozeny, zatímco mravní vlastnosti získává.
Stejně jako výchovou těla, tedy rozvojem pozitivních podmíněných reflexů, lze posilovat fyzické zdraví, stejně tak lze morální zdraví upevnit zvykem na správné chování, protože zvyk je druhá přirozenost. Důkaz, že mravní vlastnosti se rozvíjejí pouze prostřednictvím zvyku činit skutky, které z těchto mravních vlastností vycházejí, je to, co pozorujeme například u dobrých vůdců a hodných lidí. Tím, že učí občany dobrým skutkům, dělají je dobrými, stejně tak špatní vůdci a utlačovatelé měst přivykáním občanů na špatné skutky dělají z jejich obyvatel samé špatné lidi, tamtéž 512. Nejvyššího stupně mravního chování je dosaženo, když se dobro koná pro dobro samotné, bez jakékoliv vypočítavosti, ať už jde o výpočet vděčnosti nebo dobrého dojmu. Nejvyššího lidského štěstí dosáhneme, když jedinec podřídí zvířecí síly síle rozumu a vznese se mentálně k těm výšinám poznání, o kterých se hovořilo v části věnované Ibn Sinově učení o duši. Ale toto štěstí se stane dostupným až poté, co člověk dosáhne harmonie v praktické části duše, v každé ze sil, které dávají vzniknout mravním ctnostem. Kdo s tím spojí spekulativní moudrost, stane se šťastným. Kdo navíc získá prorocké vlastnosti, stane se, dalo by se říci, pánem v podobě muže, jehož uctívání bude povoleno po Alláhovi všemohoucím a jemuž budou svěřeny záležitosti božích služebníků jako vládci pozemský svět a v něm boží zástupce, 96:27. Těmito slovy Ibn Sina uzavírá svou knihu Uzdravení. Odrážejí základní myšlenku Al-Farabiho politické doktríny, že ideální stát by měli vést filozofové obdaření prorockými funkcemi. A Abu Ali po Abu Nasrovi nazývá tento stát sám vzorovým, stejně jako spravedlivým, městem a staví jej do kontrastu se ztracenými městy a městy se zákony odlišnými od zákonů ideálního města. Jeho politické názory však postrádají normativitu a jakousi aktuálnost charakteristickou pro doktrínu Abu Nasra. Jsou abstraktnější, i když ve své abstraktnosti jsou protchnuty zájmem o problémy zlepšování skutečného člověka a skutečného lidského společenství. Kapitola V. Osudy dědictví. Filozofický odkaz Ibn Siny měl trvalý vliv na vývoj filozofie ve třech kulturních oblastech. Muslimský východ, muslimský západ a křesťanský západ. Na východě muslimského světa byli jeho přímými následovníky takoví vynikající myslitelé jako Násir ad-Dín al-Túsí a Omar Chajjám. Nepřímým způsobem také ovlivnil evoluci sufismu, zejména i šrakejskou filozofii Sahnhab al-Din al-Suhravardi a jeho školy, stejně jako metafyzicky orientovanou teologii reprezentovanou jmény jako Fakh al-Din al-Razi al-Iyi a al-Taftazani. V iránsky mluvících zemích zůstal Abu Ali vládcem myšlenek filozoficky smýšlející inteligence až do dnešního století. Ale ve stejné kulturní oblasti bylo jeho učení poprvé vystaveno kritice správných a přímé výčitce ze strany dogmatických teologů a některých mystiků. Z historického a filozofického hlediska je samozřejmě největší zájem o dílo autority islámu Al-Ghazaliho Vyvrácení filozofů, v němž autor bere metafyziku Ibn Siny jako hlavní předmět kritiky, obecně namířené proti peripatetikům východu obecně. Tato hluboce motivovaná a systematicky prezentovaná kritika má za cíl ukázat vnitřní rozpory a rozporuplnost filozofie Al-Sheikh Har-Rais, který se snažil spojit požadavky teoretického rozumu a praktického rozumu, ale ve skutečnosti dosáhl pouze toho, že oba striktní důkazy teoretické vědy a posvátnost základních věd byly porušeny dogmata náboženství. Kritika je vedena jménem mutakallimů, ale je imanentní a vychází z předpokladů, s nimiž by oponent pravděpodobně musel souhlasit. Al-Ghazali odhaluje, že Ibn Sina porušuje požadavky praktického rozumu, kritizuje 20 tezí filosofů, z nichž 3 považuje za teze namířené proti dogmatům islámu, které nepodléhají nejednoznačnému výkladu a proto jsou v rozporu. K nim zařazuje ustanovení Abu Aliho o věčnosti světa, o nerozšiřování božího poznání na jednotlivé předměty a o nemožnosti tělesného vzkříšení. Zbývající teze jsou prohlášeny za kacířské inovace. Ty jsou důsledkem tvrzení o nezničitelnosti světa v budoucnosti, nejednotnosti argumentů ve prospěch existence Boha, jakož i faktu jeho stvoření světa, neschopnosti prokázat totožnost Alláha, popírání přítomnosti jeho pozitivních vlastností a tvrzení o přirozené příčinnosti. Abychom pochopili funkční význam božské vědy, zvláště nás zajímají výroky Al-Ghazaliho o symbolice teorie emanace. Nemluvě o skutečnosti, že tato teorie je zcela v rozporu s myšlenkou stvoření jako dobrovolného aktu. Alláhova, píše, emanace je nejčistší metafora používaná jako fikce k odvrácení pozornosti. Postoj o věčnosti světa nejen odporuje dogmatu o stvoření světa Bohem, ale také činí existenci samotného stvořitele zbytečnou.
Ibn Sina zakládá svůj údajný důkaz existence Boha na tezi o nemožnosti nekonečného regresu vztahu příčina-následek a tedy nutnosti předpokládat první příčinu. Ale tato argumentace je dvojnásob chybná, protože za prvé, fyzický svět je věčný a proto nepotřebuje žádnou první příčinu. Za druhé, nekonečný regres je z hlediska filozofů docela přijatelný, protože uznávají možnost nekonečné řady věcí, které se navzájem produkují, stejně jako nekonečné množství duší. Z hlediska kritiky nedůslednosti Abu Aliho v teoretické části jeho filozofie má zásadní význam jeho analýza problému přirozené kauzality. Ve 12. kapitole svého Vyvrácení islámská autorita odmítá princip příčinné souvislosti s odkazem na skutečnost, že spojení mezi dvěma jevy, obvykle považovanými za příčinu a následek, není ve striktním chápání tohoto termínu nezbytností. Z kontextu je zřejmé, že nezbytností Al-Ghazali znamená čistě logickou nutnost, čímž popírá legitimitu aplikace tohoto konceptu ve sféře přirozených, empiricky pozorovatelných souvislostí. Takzvané přirozené příčiny, tvrdí, nemohou být aktivní, protože aktivita je něco, co vychází z živých objektů. Podobný argument, jak víme, by Berkeley použil o staletí později ke stejnému účelu. Al-Ghazali, jak by to později udělal Hume, odmítá možnost získat myšlenku příčiny a následku pozorováním běhu věcí, protože pozorování podle něj ukazuje pouze to, že jev A vzniká společně s jevem B a nikoli že první vzniká z důvodu druhého. Autor Vyvrácení filozofů vede k myšlence, že pro výskyt jevu B nestačí přítomnost jednoho jevu A, nebo že A musí označovat soubor faktorů a podmínek T je samotným Ibn Sinou. Ale Al-Ghazali jde dále a říká, musí existovat nekonečné množství těchto faktorů a podmínek a to nemůže omezená mysl pochopit. Z toho plyne závěr. Přirozená příčinná souvislost neexistuje. Přirozená kauzalita je iluze vyvinutá v lidech pozorováním toho, jak je jeden jev obvykle doprovázen jiným jevem a založená na nezákonném zobecňování induktivně nahromaděných faktů a indukce, jak si pamatujeme, podle logického učení Ibn Sina nám nemůže dát znalosti o potřebném. V důsledku toho může být pravou příčinou a pravým činitelem pouze princip, jehož jednání je určováno vůlí. Bůh, který je za světem, je přesně takovým začátkem. V této části své kritiky Al-Ghazali nepochybně horlivě pochopil nejzranitelnější článek v řetězu metafyzického uvažování Ibn Siny, a to nejen ve svých úvahách, ale také v úvahách následujících generací myslitelů, kteří se snažili doložit zákon kauzality čistě spekulativním způsobem. Na západě muslimského světa, v Al-Andalus, byly podmínky pro rozvoj svobodného myšlení mnohem nepříznivější než na muslimském východě. V místní duchovní atmosféře bylo i čtení děl samotného Al-Ghazaliho vnímáno jako nebezpečné volnomyšlenkářství. A teprve ve 12. století, kdy byla všemohoucnost malikejských dogmatiků omezena poměrně liberální politikou Almohadů, zde filozofické myšlení zažilo krátké období rozkvětu, zvěčněné v pojednáních tří největších představitelů arabských národů. Španělská škola peripatetismu, Ibn Badi, Ibn Tufail a Ibn Rushda. První z těchto myslitelů byl ovlivněn dílem Al-Farabiho, ačkoliv mnoho jeho myšlenek odráží názory Al-Sheikh Ar-Rais. Druhý myslitel je nám znám z jediného díla, které se od něj dochovalo a které již vděčí za své jméno filozofickému dědictví Ibn Siny, z pojednání o Hayy, Sinu i Azana, které je rozděleno do tří kompozičně odlišitelných částí. Z nichž jedna odpovídá univerzální vědě Abu Aliho, druhá božská věda a třetí praktická filozofie. Aktivní mysl se zde před námi objevuje ve své humanizované podobě, takže příběh Hayy se ukazuje jako příběh evoluce univerzálního lidského intelektu, respektive celé lidské rasy. V díle třetího z arabsko-španělských peripatetiků, velkého Ibn Rushda, Averroes z latinů, se filozofie Ibn Sina současně dále rozvíjela a byla vystavena tvrdé, i když nevždy spravedlivé kritice ze strany levice. Hovoříme-li o postoji Ibn Rushda k Ibn Sinovi, je třeba si okamžitě ujasnit otázku jeho notoricky známého očišťování Aristotelovy filozofie od novoplatonských nečistot. Ibn Rushd ani nepomyslel na tento druh očištění, bylo to právě situace v prostředí kolem něj byla taková, že diktovala odmítnutí pokusů vytvořit pro modelové město nebo pro jednotlivce určité pravé náboženství, čerpající své principy z té či oné racionalizované formy teologie. Odtud jeho odmítání novoplatonské symboliky. Navíc je zajímavé poznamenat, že mu to vůbec nebránilo používat termín emanace nebo zavádět do své kosmologie pojmy látek odtržených od hmoty.
Dílo Ibn Rushda je přesvědčivým důkazem, že filozofie východního peripatetismu nebyla produktem smíchání aristotelismu s novoplatonismem, protože v důsledku jeho odstranění neoplatonistických nečistot ve filozofii Ibn Siny již nebylo návratu k čistý aristotelismus, došlo k prohloubení monismu až k jeho záměrnému obsahu charakteru metafyzického učení až Šajch ar-Rais. Al-Ghazali si již všiml neuspokojivé povahy Ibn Sinaho odkazu na zásadu, že z jednoho může plynout pouze jeden. Také si všiml, že rozdíl mezi nezbytným, možným a nemožným, který učinil Abu Ali, je čistě logické, mentální povahy. Kritická myšlenka Ibn Rushda se ubírá stejným směrem. Pouze na rozdíl od Al-Ghazaliho považuje tyto koncepty za ústupek teologii. Co se týče rozlišení mezi nutným a možným, kordovský myslitel prohlašuje. Svět je věčný a vše věčné je samo o sobě nutné. Když se možná věc stane nezbytnou, její povaha přechází ve svůj opak, zatímco Ibn Sina mluví o světě jako o existenciálně možném sám o sobě a existenciálně nutném díky jinému. Konečně, že svět jako celek je něco možného, není samozřejmé. Naopak, pokud uznáme přítomnost univerzálních příčinných souvislostí ve světě, pak totalita světa nebude v žádném případě možná, ale nezbytná. Ibn Rushd odmítá tezi o nezbytném toku z jediného a tvrdí, že z primární existence může plynout celá řada jednoduchých i složitých objektů, z nichž každý se podle své povahy účastní primární existence. Ibn Sinaův postoj, že pouze jeden může plynout z jednoho, je v rozporu s jeho vlastním tvrzením, že první mysl, která plyne z existenciálně nutného sama o sobě, je něčím, co již obsahuje mnohost. Takové uvažování, jak říká, se nepovznáší nejen do dialektické, ale ani do rétorické roviny. Prvotní bytost, uzavírá Ibn Rushd, je příčinou vesmíru pouze do té míry, do jaké působí jako nejvyšší princip vzájemného propojení věcí, ve vztahu k němuž jsou všechny rozdíly mezi jedním a násobkem, nekonečným a konečným, vymazáno. Pouze proto, že předměty, které poznáváme, jsou od sebe odděleny, nemůžeme vnímat to vlastně nekonečné, ale pokud existuje vědění, v němž jsou poznatelné předměty spojeny, pak ve vztahu k němu jsou konečné a nekonečné totožné. Toto poznání není nic jiného než harmonie a řád, které jsou přítomné ve všech předmětech a tento řád a tato harmonie jsou vnímány aktivními silami, které mají řád a harmonii, existující ve všech předmětech a které filozofové nazývají přírody, 56. 106. Důkaz existence prvotního bytí by měl být proveden nikoli v metafyzice, ale ve fyzice. Poznáváním světa tím poznáváme prvotní bytí. Poznání absolutní pravdy není jednorázovým aktem intelektuální intuice, ale nekonečným procesem, realizovaným ve střídání stále nových a nových lidských generací a spojení s aktivní myslí dosahuje mudrc až ve svých ubývajících letech a ne v dospívání, jako u Ibn Síny. Vliv Averroe se na proces sekularizace filozofického myšlení v křesťanské Evropě je tak či onak vlivem tradice pocházející z Aviceny. Ale přímý vliv děl Abu Aliho na filozofické myšlení západoevropského středověku byl rozporuplný. Tato nejednotnost byla způsobena tím, že západoevropští písaři, kteří četli texty patřící Avicenovi, nerozuměli jejich podtextu, protože neměli téměř žádnou představu o sociokulturní atmosféře, ve které se Abu Aliho dílo odehrávalo. Z děl Ibn Síny, která se na křesťanském západě stala známou již ve 12. století, měly jeho přírodovědné práce, zejména kánon lékařské vědy, přímý dopad na průběh postupného rozvoje evropské vědy. Filosofie přitahovala jeho pozornost především pro své novoplatonistické aspekty. V důsledku toho vzniklo hnutí, někdy nazývané avicenizující augustinianismus, které začalo pojednáním arcibiskupa Jana Stoleda, 12. století, o duši. Ve 13. století Avicenův vliv lze vysledovat u Viléma z Auvergne, u františkánských mistrů na Pařížské univerzitě, u Alexandra Gaelského, Jana de la Rochelle, Bonaventury a také u anglických františkánů Roberta Grossetesteho a Johna Peckhama. Tento vliv dosáhl svého vrcholu ve filozofii Rogera Bacona, jehož politické myšlenky odrážejí zejména Abu Aliho názory na kalifskou moc. Avicenova popularita se však neomezovala pouze na augustiniánské kruhy. Stopy jeho vlivu se nacházejí v dílech Alberta Magnuse, Definice duše, pojem proroctví, u Tomáše Akvinského a v dílech Duncescota. Pokud jde o Tomáše Akvinského, o arabsko-muslimských vlivech na jeho dílo se obvykle říká, že se ve fyzice více inspiroval Averroesem a v metafyzice Avicenou. Takové tvrzení ale může být zavádějící, neboť je třeba ještě zjistit, jak adekvátně oběma filozofům rozuměl a do jaké míry byly jejich postoje, vytržené z kontextu, z jeho strany zkreslené.
U nás jsme již měli možnost seznámit se s tím, jak úplně jiný zvuk měla od andělského lékaře získat úvaha filozofa lékaře Ibn Síny o nesmrtelnosti duše, kterou přednesl, aniž by zkreslil celou jejich struktura, ale vytržená z obecného kontextu Abuova světonázoru, Ali. V tomto případě bychom rádi uvedli pouze ty teze Abu Aliho, které byly kritizovány dominikánským teologem. Vnější vliv činných příčin na hmotu. Zprostředkovaná tvorba. Nezbytný charakter tvorby. Věčnost stvoření. Popření svobodné vůle u lidí. Popření tělesného vzkříšení. Přírodní proroctví. Boží poznání jednotlivce skrze poznání obecného. Jednota konkrétní substance a akcidentální povaha existence. Výše uvedený výčet ukazuje, že v některých případech Akvinský správně pochopil Avicenovy myšlenky, je odmítá jako nepřijatelné z teologického hlediska, v jiných chápe úvahy Al-Sheikh-Harrais doslovně, a tedy neadekvátně, a za třetí interpretuje jeho názory prizmatem Averroesovy kritiky Aviceny, což samo o sobě prozrazuje dostatečnou pochybnost. Důležitým zprostředkovatelským článkem přenosu arabsko-muslimské filozofie do křesťanské Evropy byla tvůrčí a překladatelská činnost středověkých židovských vědců, s jejichž pomocí přešlo zejména filozofické dědictví Ibn Sina do rukou západoevropských myslitelů. Mezi židovskými filozofy bylo mnoho přímých následovníků Abu Aliho, z nichž Mojžíš Maimonides 1135-1204 zanechal nejhlubší stopu v dějinách filozofie. Dá se předpokládat, že právě tento proud středověkého filozofického myšlení vynesl odkaz Ibn Síny na vrchol vlny nové filozofie 17. století, kdy se již považovalo za spočinutí na dně pod troskami ta prastará loď, která se 2000 let plavila pod hrdou vlajkou aristotelismu. Hovoříme o oživení filozofické tradice, která byla v Evropě spojována se jménem Avicena, potomka španělských židů, kteří byli na útěku před inkvizicí nuceni opustit zemi Maimonida a Ibn Rushda, Benedikt Spinoza. Ideové spojení Spinozy s arabsko-muslimskými peripatetiky, přímé i nepřímé, je tématem speciální studie. Schematicky naznačme pouze domnělé paralely v základních ontologických konceptech rozvíjených oběma mysliteli se sklonem k problémům praktických věd. Existenciálně nezbytná substance. Existenční nezbytné díky druhému, způsoby. Existenciální možné sám o sobě, jednotlivé věci. Prvotní mysl a prvotní hmota, idea Boha a přechodný nekonečný režim, vzhled celého vesmíru. West, hmota ve své nejbližší definici je atributem extenze. Východ, mysl vesmíru, je atributem myšlení. Aktivní mysl je absolutně nekonečný intelekt. Duší vesmíru je pohyb a odpočinek. Nemůžeme ručit za přiměřenost výše uvedeného schématu, ale není pochyb o tom, že výzkum zde nastoleného problému může objasnit jak Spinozovi filozofické názory, tak místo, které Ibn Sina zaujímal v dějinách filozofie. Aplikace Ibn Sina traktace o Hayyi, synu Iyazana, vaše naléhavá žádost, o moji bratři, vysvětlit vám příběh Hayyi, syna Iyazana, zlomila mou tvrdohlavost v odmítání, uvolnila uzel mého odhodlání vymlouvat se a zapírat, takže vás musím poslechnout a pomoci vám v této záležitosti. A úspěch je od Alláha. Jednou, když jsem byl ve své rodné zemi, jsem měl s přáteli možnost vyrazit do jednoho z jeho okolí oblíbeného lidmi pro odpočinek a procházky. Když jsme se společně toulali po okolí, z ničeho nic se před námi objevil pohledný stařík. Poznamenaný známkou mnoha těžkých let, která prožil, a ve stáří si uchoval svěžest své mladické síly. V jeho majestátním postoji nebylo ani stopy posahrbenosti, slabost stáří se nedotkla jeho postavy a měl přesně takové množství šedivých vlasů, které dodává krásu jen šedivícímu člověku. A hned jsem se s ním chtěla setkat. Poháněni neodolatelnou potřebou, která ve mně vyvstala, abych se k němu přiblížil a vstoupil do komunikace, jsem se svými přáteli šel za starším a jakmile jsme se k němu přiblížili, byl první, kdo nám popřál mír a mnoho let, překvapil nás se sladkostí řeči, která mu proudila z rtů. Když jsme se s ním dali do řeči, začali jsme se starce vyptávat na celý jeho život, abychom zjistili, jak žil, čím se živil, jak se jmenoval a odkud přišel. Starší nám odpověděl. Jmenuji se a přezdívám Hayyim, syn Iyazanův, pocházím z města Jeruzaléma a toulám se po zemích světů, takže jsou mi známé široko daleko. Můj obličej je obrácen k otci a on je naživu. Byl to on, kdo mi poskytl klíče ke všem pavoukům, vedl mé kroky po cestách, které vedou do nejrozmanitějších koutů světa, až jsem svou cestou uzavřel obzory krajů. Ptali jsme se ho na otázky o vědách, snažili jsme se od něj získat vysvětlení tajemství v nich obsažených, dokud jsme nedošli k fyziognomii a vhled, který jsem u něj v této vědě objevil, mě uvrhl do extrémního úžasu, začal o této vědě diskutovat, když jsme se ho na ně právě chystali zeptat. Řekl,
Fyziognomie je jednou z těch věd, jejichž zisky se počítají v hotovosti. Neboť vám objasňuje ty vlastnosti lidské přirozenosti, které se každý snaží před ostatními utajit, abyste v souladu s tím byli k nějaké osobě buď upřímní, nebo skryti. Fyziognomie ve vás učiní znatelné polovymazané rysy, sotva znatelné rysy a vlastnosti, které téměř vymizely, a pokud se vás dotkne ruka korekce, dovede vás k dokonalosti, a pokud vás svůdník začne zbystřit, postaví vás na kluzké cestě. Tady jste obklopeni těmi, kteří před vámi neustoupí, ale jsou to špatní společníci a nemůžete se jich zbavit. Uvedou vás do pokušení, pokud vás neochrání nějaká velkorysá ochrana. Ten před vámi je podvodník a řečník, vymýšlí pohádky a vymýšlí si výmysly. Zásobuje vás novinkami, které nikdy nesloužily jako cestovní zásoby a v nichž je realita zahalena bájemi a pravda je zatemňována lží. Ale k tomu všemu vám slouží jako špion a hlídač. Jeho prostřednictvím se k vám dostávají informace o tom, co z vaší strany není vidět a co je od vaší polohy vzdálené. A nemáte jinou možnost, než oddělovat fakta od fikce, nacházet pravdu ve výmyslech, extrahovat pravdu z hromady chyb, bez něj se stejně neobejdete. A může se stát, že vás štěstí vezme za ruku a vyvede vás ze slepé uličky bloudění. Může se stát, že zmatek zamrzne na místě. Nebo se může ukázat, že věrohodnost výmyslů vás vláká do pasti. Ten po tvé pravici je rváč. Vzroste-li v něm vztek, nelze ho potlačit přesvědčováním ani zmírnit náklonností. Je jako oheň v suchém břevě, jako potok na prudké peřeji, jako lvice, která ztratila své mládě. To samé po tvé levici. Podlý žrout a chlípný hřebec. Jen prach uspokojí jeho luno, jen země uhasí jeho chtíč. Lízá, lapá, hltá, hladuje, je jako prase, které vyhladověli a pak vypustili do hnoje. Jsi s nimi spojen, o nešťastníku, takovým způsobem, že tě před nimi zachrání pouze útěk z tvých rodných zemí do země, kam nikdo jako oni nevkročí. Ale zatímco ještě nenastala hodina tohoto útěku a dokud pro tebe není spásy od nich, ať jim velí tvá ruka a ať nad nimi zvítězí tvá moc. A zakázat jim odevzdat uzdu nebo jim povolit uzdu. Je lepší se s nimi vyrovnat, ukázat se jako dobrý mistr a dát jim svobodu s mírou. Neboť budete-li s nimi pevní, podmaníte si je, a ne oni vás, osedláte je, a ne oni vás. Pokud jde o účinné prostředky, které se na ně vztahují, spočívají v ovládnutí tohoto nenasytného blázna a zmírnění jeho chtíčů, vypořádání se s ním prostřednictvím bezuzdného škarohlída a umístění toho nezdolného tvrdohlavého na jeho místo, uklidnění ho laskáním lichotek, blázen. Pokud jde o tohoto podvodného řečníka, nemějte vůči němu žádnou laskavost, dokud vám nepředloží spolehlivou záruku od Alláha, pak mu důvěřujte, neodmítejte naslouchat tomu, co vám, byť zmateně, říká a mezi ostatními vám nebude chybět. Jeho zprávy jsou ty, které si zaslouží ověření jejich platnosti a spolehlivosti. Poté, co mi byly popsáni tyto přátelé, jsem zjistil, že moje důvěra potřebuje rychlé potvrzení toho, co řekl. A když jsem je opět začal cílevědomně testovat, zatímco jsem se s nimi vypořádal a vydržel, nyní je podřizoval sobě, nyní jsem se jim podřídil, informace o nich byly potvrzeny informacemi získanými zkušenostmi. Kéž Alláh podporuje dobré sousedství s těmito společníky až do hodiny rozloučení. Pak jsem, jako člověk přemožený vášnivou touhou a netrpělivou touhou co nejdříve začít svou cestu, začal kouzlit se starším, aby mi ukázal, kam nasměrovat mé sténání. Odpověděl mi. Vy, stejně jako všichni ostatní ve vašem postavení, si nemůžete dovolit cestu jako já a tato cesta je pro vás vyhrazena, stejně jako pro všechny z nich, dokud nebudete mít to štěstí, že budete sami a konečný termín není předem daný a nemůže to předběhnout. Spokojte se tedy s cestou, proloženou zastávkami, kdy musíte být buď na cestách, nebo se tím zabývat. Pokud se vší horlivostí věnuješ cestování, dám se s tebou dohromady a budeš od nich oddělen. Pokud tě přemůže touha po nich, vrátíš se k ním a budeš ode mne oddělen, dokud se s nimi rozhodně nerozejdeš. Náš rozhovor pak nabral takový spád, že jsem se ho začal vyptávat na každou z oblastí, které svými znalostmi probral a o kterých měl veškeré informace. A řekl, existují tři hranice země. Jedním z nich je ten, ke kterému přiléhají západ a východ. Je známá celá a o většině toho, co je v ní obsaženo, jsou všude distribuovány informace, jak zcela rozumné a spolehlivé, tak výstřední. Další dvě hranice jsou neznámé. Jedna je za západem, druhá za východem. Každá z nich má chráněnou hranici a překročit ji mohou jen vyvolení, kteří nabyli síly, která lidem nikdy není dána od přírody. A k jeho získání napomáhá koupání v jistém zurčícím prameni nedaleko od stojícího pramene života.
Pokud se k ní cestovatel zatoulá, je jí očištěn a ochutná její sladkou vodu, pak se mezi jeho členy rozšíří tvořivá síla, která mu dá sílu dostačující k překonání této pouště a nevrhne se do mořského oceánu. Horakav ho nevyčerpá svými peřejemi a pekelná armáda ho nesvrhne do podsvětí. Požádali jsme ho, aby nám o tomto zdroji řekl více, a on řekl. Pravděpodobně jste již slyšeli o tom, jak to chodí s temnotou vznášející se ve směru, kde je pól. Slunce vycházející na oblohu i jednou osvětluje ve stanovený čas rok. Kdo neohroženě vkročí do jeho hranic, ocitne se nakonec v nekonečném prostoru plném světla. První, na co tam narazí, je zurčící pramen, který si jako řeka razí cestu do šíje. Každý, kdo se v něm vykoupe, se stane tak lehkým a obratným, že se udrží nad vodou, aniž by ho stáhli ke dnu, bez únavy bude šplhat po hřebenech horských masivů a nakonec se dostane na jednu ze dvou dosud za hranicí, jeho dosah. Začali jsme se ho ptát na západní hranici, konec konců naše země je k ní blízko, a on řekl. Na nejvzdálenějším okraji západu je velké bahnité moře, které se v božské knize nazývá bahnitý pramen. Slunce zapadá přesně, když ho na své cestě potká. Prostor, ve kterém se rozprostírá, patří do pouštní oblasti, jejíž šíři nelze určit a kterou kromě cizích lidí, kteří se tu náhodou ocitnou, nikdo nerozvíjí. Temnota nikdy neopustí jeho povrch a osadníci si zde udrží jen jiskřičky světla, když slunce zapadne. Půda v něm je slaná. Pokaždé, když je zalidněno těmi, kteří sem přicházejí rozvíjet tato místa, chrlí je to ven a pokud se na něm někteří usadí, ať se vyvinou cokoliv, všechno se hroutí, bez ohledu na to, jak se staví, všechno se rozpadá v prach. Mezi jeho obyvateli tu a tam vznikají spory, které vedou k vraždě. Kde se nějaká komunita ukáže být silnější, tam se zmocní všeho, co je v domovech ostatních, vyžene je a pokusí se prosadit na jejich místě, ale dosáhne jen toho, že utrpí zkázu. Tak je to s nimi a není jim souzeno se zlepšovat. Do této oblasti lze přivést každé zvíře a rostlinu. Ale jakmile se v ní zabydlí, budou se pást a zkoušet místní vodu, získají pro svůj vzhled neobvyklý kryt. Uvidíte zde například člověka a je pokrytý zvířecí kůží a hustá tráva má vyklíčilo na něm a to je případ každého jiného druhu. Tento kraj je tedy spustošený kraj, poušť slaniska, plná nepokojů, nepřátelství a zloby, půjčující si krásu a radost pro sebe z dalekého místa. Mezi touto a vaší oblastí jsou další, ale za touto oblastí, počínaje místem, kde stojí sloupy oblohy, se rozprostírá oblast podobná v několika ohledech. Je to pouštní pláň obývaná pouze cizími cizinci. Světlo je ukradeno cizímu národu, ačkoliv se nachází blíže otvoru pro světlo než dříve zmíněná oblast. Slouží jako místo, kde jsou položeny podpěry nebeských těles, stejně jako naznačená oblast slouží jako místo, kde jsou položeny a zpevněny podpěry této země. Pevně se zde usadili pouze obyvatelé tohoto kraje, cizinci si osady navzájem neberou násilím a každá komunita má určitý kus země, který se nikdo z cizinců nezmocní jako odměnu za vítězství. Nejbližší obydlený kraj je země obývaná malým kmenem, který je hbitý ve svých pohybech. Je tam 9 měst. Pak následuje království, jehož obyvatelé jsou ještě menšího vzrůstu a pomalejší v pohybu a jejich oblíbenými činnostmi jsou psaní, astronomie, bílá magie, nauka o talismanech, jemná řemesla a pokročilá díla. Je tam 10 měst. Pak následuje království na druhé straně, jehož obyvatelé jsou majitelé krásného vzhledu, lovci hostin a zábav, lidé neznalí smutku a smutku, rafinovaní znalci hry na loutnu, která je u nich běžná v mnoha variantách. Vládne jim žena a mají přirozený sklon k laskavosti a laskavosti, takže už jen zmínka o zlu v nich vyvolává znechucení. Je tam 9 měst. Pak následuje království, jehož obyvatelé jsou tělem příbuznější a ještě krásnější. Jejich zvláštností je, že vzdalovat se od nich je užitečné a přibližování je škodlivé. Je tam 5 měst. Pak přichází království, do kterého se kmen uchýlí a přináší na zemi zkaženost. Vražda, krveprolití, zrádná vražda, sebemrzačení jim slouží jako potěšení spolu se zábavou a zábavou. Vládne jim rusovlasý muž, který ho neustále svádí k mučení, popravě nebo tělesné odvetě. Jak ti, kdo sdělují zprávy o tomto království, ujišťují, že je onou královnou okouzlen a je přemožen vášní k ní. Je tam 8 měst. Pak následuje rozlehlé království, jehož obyvatelé jsou naplněni mravní čistotou, spravedlností, moudrostí, zbožností, odhodláním poskytnout každé zemi vše, co potřebuje ke svému blahobytu, připraveností projevit zájem o blízké i vzdálené, projevit zdvořilost ke známým a neznámé. A pokud jde o krásu a nádheru, nemohli mít větší štěstí. Je tam 8 měst. Pak následuje království obývané kmenem, jehož myšlenky jsou zmatené a jejich touhy jsou zlé.
Pokud se však již rozhodl polepšit, pak to důrazně potvrzuje, a pokud se rozhodl zaútočit na kmen, neútočí, nespěchá bezhlavě, ale zákeřně a tajně se k němu přibližuje, v akcích nespěchá a neprojevuje netrpělivost vůči tomu, co spadne ze stromu nebo vyraší ze země samotné. Je tam 8 měst. Pak následuje obrovské království s široce roztroušenými zeměmi a velkým množstvím obyvatel, kraj, kde se lidé neusazují ve městech, ale v pouštní pláni rozdělené 12 hranicemi a kde je 28 osad. Ani jedna třída obyvatel zde nevstoupí do osady jiné třídy, dokud ti vpředu neopustí své domovy, pak je jejich místo bez prodlení obsazeno. Kmeny, které obývaly předchozí království, sem při cestách jistě zavítaly. Přiléhá k němu království, jehož obzory jsou dosud neznámé. Nejsou v ní žádná města ani čtvrti a nemůže se tam schovat nikdo, koho by bylo možné vnímat zrakem. Jeho obyvatelé jsou duchovní bytosti z řad andělů, nežijí tam lidé. Pro ty dole velení a předurčení sestupují z tohoto království. A na druhé straně není žádná obydlená země. Takže k těmto dvěma oblastem přiléhají země a nebe, které jsou na levé straně světa, které tvoří západ. Vydáte-li se od nich směrem na východ, uvidíte oblast neobydlenou ani lidmi, ani bylinami a keři, ani stromy, ani kameny. To vše je volně rozprostřeno na pevnině a v mořských propastech a větrech uzavřených v podzemí a horký plápolající oheň. Po jejím překročení se ocitnete v oblasti, kde se setkáte s nehybnými horami, rychle tekoucími řekami, volným větrem a mračny praskajícími v dešti. Najdete zde zlaté a stříbrné nugety, ušlechtilé i jednoduché kameny, všech druhů a typů, ale nic tu neroste. Cesta přesněji vás zavede do oblasti oplývající, kromě výše uvedeného, mnoha různými rostlinami. Jak bylinami, tak keři a stromy, ovocnými i neovocnými, plodícími ořechy i semeny, ale ani slyšet v nich skřípání nebo syčení živého tvora. Odtud se ocitnete v oblasti, ve které se pro vás shromažďuje vše, co bylo dříve uvedeno, a také různé druhy němých zvířat. Plavání, plazy, chůze a létání, porody a spontánní plození, ale není zde žádný člověk. A odtud vyjdete do tohoto svého světa a máte představu o tom, co v sobě obsahuje, jak z vlastních pozorování, tak z příběhů ostatních. Pokud se vydáte přímo na východ, potkáte slunce vycházející mezi dvěma zástupy satanových kompliců. Satan má konec konců dva takové hostitele. Jednoho, který létá, druhého, který chodí. Z nich chodící kmen zahrnuje dva klany. Klan obdařený temperamentem dravce a klan obdařený temperamentem dobytka. Mezi nimi panuje neustálý, nikdy nekončící rozpor. Oba jsou na levé straně východu. Pokud jde o démony, kteří létají, jejich regiony jsou na pravé straně východu. V jejich vzhledu není žádná uniformita. Naopak, každý z nich, dalo by se říci, se vyznačuje jedinečným vzhledem. Můžete se setkat se zjevem složeným z kombinace dvou, tří nebo čtyř zjevů, jako je vznášející se muž nebo zmije s prasečí hlavou. Nebo se můžete setkat s nedopečenou formou, jako je jedinec, napůl člověk, jedinec, jedna lidská noha, jedinec, lidská ruka nebo nějaký jiný podobný druh tvora. Zdá se, že kompozitní obrazy zachycené umělci byly přeneseny právě z této oblasti. Ten, kdo řídí záležitosti tohoto regionu, nařídil vytyčit pro posla 5 silnic a také na ně umístit pohraniční stráže svého království. Zde jsou zachyceni obyvatelé tohoto světa v zajetí a jsou zaznamenávány informace odsud pocházející. Vězni jsou předáni strážci pěti cest, který hlídá brány kraje, a se zajatci se zpráva podává v dokumentu srolovaném do svitku a zapečetěném, aby je strážce nečetl. Je mu dovoleno a je mu dána povinnost pouze je všechny předat určitému opatrovníkovi, který je předá králi. Vězni jsou v péči tohoto chovatele a ten svěřuje jejich věci jinému chovateli, aby se o ně staral. Pokaždé, když jsou lidé, zvířata nebo cokoliv jiného zachyceno z vašeho světa, začnou produkovat potomstvo ve svých vlastních obrazech, kombinují je navzájem nebo je podceňují. Ze zmíněných dvou zástupů satanových spolupachatelů jde jeden do tohoto vašeho kraje a chytá lidi, proniká do jejich samotného dechu, aby se dostal do zákoutí srdce. Ze dvou chodících hostitelů ten, který má podobu predátorů, číhá, když je člověku i sebe menší mrzutost, a pak ho donutí ztratit nervy a tím nejlepším možným způsobem mu popíše taková zvěrstva, jako je vražda, sebevražda, mrzačení, devastace a mučení. Živí nenávist v duši a podněcuje k páchání všech druhů nespravedlnosti a útlaku. Pokud jde tedy o druhého z těchto hostitelů, jede na důvěře a spoléhá na vytrvalost a nepřestává lidskému srdci našeptávat slova, jimiž popisuje hanebné činy, ohavnosti a všechny druhy oplzlostí, svádí ho jimi a podněcuje ho k nim, dokud do nich nebude neodvolatelně vtažen.
Co se týče létajícího hostitele, ten člověka jen podněcuje k tomu, aby vše neviditelné považoval za falešné, popisuje mu krásu uctívání toho, co je stvořeno přírodou a uměním a tajně ho inspiruje, že není jiného zrození, není odměna za dobro a špatné skutky a nad královstvím není věčná existence. V těchto dvou hostitelích jsou různé druhy jednotlivců, kteří jsou blízko hranic oblasti nacházející se za oblastí, kde žijí pozemští andělé a kteří následují správnou cestu těchto andělů, opouštějí chyby rebelů a přijímají způsob života, ty dobré od duchovních. Takoví lidé, pokud se mísí s lidmi, nesvádějí je z pravé cesty, ale naopak jim poskytují dobrou pomoc při jejich očistě. To jsou Dinové a Hinové. Kdo se z tohoto kraje dostane, vstoupí do krajů obývaných anděly. Z těchto oblastí je ta přiléhající zemi sídlem andělů země. A ty jsou dvou kategorií. Napravo jsou čarodějové a vládci, nalevo jsou umělci a vládci. Obě kategorie, klesající, spadají do oblasti džinů a lidí, pak stoupají vzhůru do nebe. Říká se, že strážci a urození písaři jsou jen z jejich počtu. Ten, kdo se posadil, aby hlídal pravou stranu, patří vládcům, ten by měl diktovat. Ten, kdo se posadil, aby sledoval levou stranu, patří vládcům, měl by psát. Kdo dostane příležitost najít cestu, která vede tímto krajem, po uvolnění se ocitne na druhé straně nebe a před jeho očima se objeví potomci prvního stvoření. Tento potomek má krále, jemuž jedinému náleží poslušnost. Tamní první hranici obývají služebníci jejich velkého krále a oni, věrní poddaní, horlivě plní úkoly, které mu slibují alespoň nějaký přístup. Je to kmen skromných lidí, hluchých k volání chamtivosti, lakomosti, chtíče, závisti nebo lenosti. Měli za úkol rozvíjet odlehlé země království a osídlili je. Jsou to usedlí obyvatelé měst, kterým pevné hrady a luxusní komnaty z hlíny, promíchané tak sofistikovaně, slouží jako příbytek, že hlína vašeho kraje se s touto směsí nedá srovnávat. Je silnější než diamant, jachta a vše, co není tvrdé ve své tvrdosti, zná opotřebení. Je jim dán dlouhý život a termín zaplacení v jejich poslední hodině je posunut natolik, že smrt je vytrhne až za nejvzdálenější čas. Utrácejí své životy v rezignované zástavbě odlehlých zemí. Za nimi přichází kmen těch, kteří jsou v užším spojení s králem a kteří neúnavně slouží shromáždění a stávají se mu podobnými. Byli chráněni a proto nebyli v úkolech, které plnili, nikým nahrazeni. Jsou vyzdvihováni pro svou rodinnou blízkost a je jim dána příležitost kontemplovat nejvyšší shromáždění, obklopit ho a dopřát si radost z neustálého rozjímání, nerušeně obdivovat tvář svého krále. Pro svou ozdobu jsou obdařeni laskavostí v morálních vlastnostech, jemností a vhledem do myšlenek, obezřetností v radách, které dávají, stejně jako okouzlujícím vzhledem, nádherným dobrým vzhledem a dokonalou harmonií. Každý z nich má pevně stanovenou hranici, určitou pozici a jemu přidělenou úroveň, kterou mu nikdo nemůže napadnout ani se s ním dělit, takže všichni ostatní se nad něj buď povyšují, nebo se spokojí se svým skromným místem pod ním. Mezi nimi pozici nejblíže králi zaujímá jeden, je to jejich otec a těmi jsou jeho děti a vnuci. Od něho k ním přichází královská výzva a jeho nařízení. Mezi jejich úžasné rysy patří skutečnost, že jejich vrozená povaha je nenutí žít až do šedivých vlasů a zchátralosti a ten, kdo je jejich předkem, ačkoliv je starší než oni všichni, předčí ostatní oba ve vitalitě, která byla štědře dána, ho a v úžasné kráse nevadnoucího mládí. Odmítli ukryt a všichni se stáhli do pouštní stepy a král byl nejhlubší ze všech. Každý, kdo začne odvozovat alespoň nějakou genealogii tohoto krále, bude mít potíže. Slova toho, kdo se rozhodne zaručit alespoň nějakou chválu, se ukáží jako nesmysl, že je hotovo den. Snaha každého, kdo pro ně začne hledat alespoň nějaký popis, bude marná. Přirovnání mu utíkají z cesty a milovníky přirovnání ani ve snu nenapadne je na něj aplikovat. Nemá žádné rozeznatelné členy, ale ve své kráse je tváří a ve své velkorysosti je to ruka. Jeho krása zastěnuje projevy jakékoliv jiné krásy a jeho štědrost činí hodnotu jakékoliv jiné štědrosti žalostnou. Když ho někdo z těch, kdo obklopují jeho koberec, hodlá kontemplovat, sklopí na něj svůj úžaslý pohled a ten pohled se vrátí s ponížením, dá se říci, že ho vezme zpět, než se k němu dostane. Jeho krása je jako závoj jeho krásy. Odhaluje se, zdá se, že se skrývá, odhaluje se, jako by se skrýval. Stejné je to se sluncem. Když se zatáhne oparem, je jasně viditelné, ale když svítí, je pro oko nepřístupné. Neboť jeho světlo je oponou jeho světla. V skutku, ten král v plné nádheře se povznáší nad své příbuzné, aniž by se osočil, dovoluje jim, aby ho obdivovali. Pokud se na to nepodaří pořádně podívat, je to jen kvůli nedostatku jejich vlastních sil. Opravdu je štědrý, všestranný, milující, štědrý, všestranný a dávající.
Pokud někdo na vlastní oči spatří alespoň nějaký projev jeho nádhery, jeho pohled k němu bude upřen a ani na okamžik se od něj neodtrhne. Mezi lidmi se k němu někteří stěhují. Ze svého milosrdenství odměňuje každého svým, vštěpuje jim pohrdání požehnáním tohoto vašeho kraje, takže pokud se od něj vrátí, bude jim udělena vysoká čest. Starší Hai, syn Jakzana, řekl. Kdybych se k němu nepřiblížil, když jsem s vámi mluvil a budil vás, byl bych s ním zaneprázdněn a neměl bych na vás čas. Jestli chceš, následuj mě k němu. S mírem. Překlad z arabštiny a Sagadeva. Rejstřík jmen Abu Abdallah Hannatili 16 Abu Bakrar Razi 54, 101 Abu Said Meikheni 197 Alexander Gajelsky 216 Ali a Adaulia 25, 27 Anavati GSH. 32 Aristoteles Stagirický 24, 55, 59, 64, 68, 73, 76, 82, 85, 90, 93, 107, 109, 111, 117, 118, 122, 129, 149, 153, 156, 15, 168, 183 Al-Araqf Abu Nasr 20, 21 Al-Ashari 44 Al-Baghdadi Abu Mansur 45 Al-Bayhaqi 15 Al-Bakillani 45 Bartoldv 37 Bahmani Ibn al-Marzban 28 69 193 Berkeley D 174 Biruni Abu Reyhan 20 128 Bonaventura 216 Bruno Giordano 124 Bulgakov P. G. 20 Bacon, Roger 216 Bacon, Francis 103 Wilhelm z Auvergne 216 Al-Ghazali, Abu Hamid 45, 63, 69, 174, 184, 208, 213, 214 Galen 82, 95 Gardel, 13 Hegel G, F, 186 Herodotos 29 Hippokrates 109 Guachon a M, 10, 90, 93 Descartesr. 142, 168 Jabir ibn Hayyan 130 Al-Juwayni 45 Al-Juzjani, Abu Ubaid 24, 27, 28, 31, 33, 69, 70, 151 Euklides 95 Jan de la Rochelle 216 Gilsone, 168 Ibn Abi Usaybia 15 Ibn al-Arabi 197 Ibn al-Athir 25 Ibn Badia Abu Bekr Muhammad 119 212 Ibn Zayla 28 Ibn Rushd Averroes 56 57 68 69 75 124 144 145 184 196 197 212 215 216 218 Ibn Taymiyyah 42 45, 47 Ibn Tufail, Abu Bekr Muhammad 68, 103, 104, 143, 212 Ibn Khalikan 15, Ježíš 48, Johan Duns Scotus 171, 216 Jan Filoponus 117, 118, 165 Al-Kwadir 43 Kanti. 184 Al-Kashi 15 Al-Kindi, Abu Yusuf Iakvub ibn Ishaq 36, 54, 58 Xenophanes 128 Al-Kwifti 15 Leonardo da Vinci 128 Losev a F. 168 Majdal Daula 23 Al-Mamun 43 Maimonides Mojžíš 218 Starosta G. G. 39, 156 Značky K. 41 Al-Masihi, Abu Sahl 20, 22 Al-Masumi, Abu Abdallah 28 Mahdavi Ia. 33 Mahdi M. 53, 57 Mahmud, Sultán, 13, 21, 23, 26, 44, 49, 50 Mojžíš, 48 Al-Mutawakkil, 43 Muhammad, 39, 40, 48, 50 Nizami Aruzi, 20, 21 Neftony. 121 Omar Khayyam 208 Peckham, Johan 216 Platon 7, 40, 55, 58, 59, 63, 122, 203 Plotinus 55, 56, 58, 59, 65. 157, 158 Porfiry 85 Proclus 165 Rahmanev, 114 Renane, 145 Robert Gross Seteste 216 Sokolov, 67 Spinoza B.
193, 218, 219 Steno, Nikolaj 128, Strabo 29, Al-Farabi, Abu Nasr 19, 36, 37, 54, 65, 71, 76, 82, 85, 90, 103, 104, 143, 158, 160, 185, 198, 200, 207, 212 Fakhrad Daula 22, 23 Fakhrad Dinar Razi 101 Ferdowsi 22 Tomáš Akvinský 144, 189, 216, 217 Al-Hakim 49 Al-Halaj 51 Al-Hammar Abul-Khair 20-21 Shams Ad-Daula 24 As-Sahrastani 69 Shihab Ad-Din Al-Suhravardi 67 Engels F. 14, 199 Humede 211 Ilahi a Ibn Adi 118 Literatura 1 Marxk Engels F. Works et 2, 2 Ibn Sina Autobiografie Za A. F. Sagadejeva Oblíbené M. 1983 Ibn Sina Dánské jméno Kniha znalostí Za A. M. Boboutdinová Stalinabad 1957 4 Ibn Sina 9 pojednání o filozofii a fyzice Káhira 1908 v arabštině 5 Ibn Sina Léčení Apodeiktický Káhira 1954 v arabštině 6 Ibn Sina Léčení Logika 3 Syllogismus et Zayida Káhira 1961 v arabštině 7 Ibn Sina Léčení Matematika 3 Soubor vědy o hudbě Úvod Za A. Sagadejeva Hudební estetika zemí východu M. 1967 8 Ibn Sina Léčení Metafyzika, díl 1-2. Káhira, 1960, v arabštině. 9. Ibn Sina. Léčení. Fyzika. 6. Psychologie. Et. I. Madkura. Káhira, 1975, v arabštině. 10. Ibn Sina. Canon of Medicine, svazek 1-5. Za. M. A. Salieh a další. Taškent, 1954-1961. 11. Ibn Sina. Kniha spásy. Et. M. S. Kurdi. Káhira, 1938, v arabštině. 12. Ibn Sina. Kniha spásy o věčnosti světa. Za. A. F. Sagadejeva. Antologie světové filozofie, díl 1, část 2. M. 1969. 13. Ibn Sina. Kniha pokynů a poznámek. Et. S. Dunia, díl 1, 3. Káhira, 1960, v arabštině. 14. Ibn Sina. Východní logika. Káhira, 1910, v arabštině, 15. Ibn Sina, Matematické kapitoly knihy vědění, Dušanbe, 1967, 16. Ibn Sina, O akci a podstupování akce, Hajdarabad, 1934, v arabštině, 17. Ibn Sina, O duši, fragment z knihy spásy, Za, A. F. Sagadejeva, Vybraná díla myslitelů zemí Blízkého a Středního východu 914. M. 1961. 18. Ibn Sina. O rostlinné duši, o smyslovém vnímání a o orgánech, které duše používá, úryvky z knihy Uzdravení. Za. A. F. Sagadejeva. Vybraná díla myslitelů zemí Blízkého a Středního východu 914. M. 1961. 19. Ibn Sina. O vzniku hor a nerostů, úryvky z knihy Uzdravení. Za. A. F. Sagadejeva. Vybraná díla myslitelů zemí Blízkého a Středního východu 914. M. 1961. 20. Ibn Sina. Vysvětlivky. Et. A. Badavi. Káhira, 1973, v arabštině. 21. Ibn Sina. Báseň o medicíně fragmenty. Za. M. Fofanová a M. Chemerisskaya. Oblíbené. M. 1980. 22. Ibn Sina. Sbírka pojednání. Káhira, 1910, v arabštině, 23, Ibn Sina, Stavy duše, et, a f. al-Akhvani, Káhira, 1952, v arabštině, 24, Ibn Sina, Podstata filozofie, et, a Badavi, Káhira, 1954, v arabštině, 25, Ibn Sina, Pojednání Adhavieja při návratu, et, s Dunia, Káhira, 1949, v arabštině, 26, Ibn Sina. Pojednání o ptácích. Za. A. F. Sagadejeva. Oblíbené. M. 1980. 27. Ibn Sina. Pojednání o Hajjovi, synovi Iyazana.
Káhira, 1959, v arabštině, 28, Avicena, De Anima, et F. Raliman, Londýn, 1959, 29, Avicena, o teologii, Přel Odaj Arber v London, 1952, 30, Avicene, výroková logika, překlad z Al-Sifa, Al-Qiyas Oden z Hehabiho, Boston, 1973, 31, Avicene, Lelivre de Science, Trad, Parem, Achena et H. Masse, T.R., 1, 2, Paříž, 1955, 32, Avicene, Poeme de la Medicine Urgi 7 za Fité Tibb, et Trad, Par H. Yahya et Noureddine Paris 1956, 33, Avicene, Mystické rysy, Text Arabe Avec Explication Francaise par Afnehren, Fasts, 1, 4, Leide, 1889-1899, 34. Ibn Sina, Avicene. Livre des Directions et Remarques, Kitab al-Isarat wal-Tanthat. Trad, par. Dopoledne. Goichon. Beirut, Paříž, 1951. 35. Ibn Sina, Avicene. La Metape Hissiquedus Haifa. Trad, podle G.C. Anavati. Paříž, 1978. 36. Ibn Sina, Avicene. Psychologie de apres son oevre as sifd. Et trad, par je, Bakoš, T. 1, 2. Praha, 1956, 37, Abu Ali ibn Sina, jeho lékařské a některé filozofické názory, Taškent, 1979, 38, Anavati G.S.H., Bibliografie ibn Sina, Káhira, 1950, v arabštině, 39, Aristoteles, Práce ve čtyřech svazcích, svazky 1, 3, M., 1975, 1980, 40, Bahmaniar ibn al-Marzban, Poznání, Teherán, 1971, v arabštině, 41, Al-Biruni a ibn Sina, Korespondence, Taškent, 1973, 42, Boltaj Vem, N. Otázky epistemologie a logiky v dílech ibn Siny a jeho školy, Dušanbe, 1965, 43, Braginský, s ibn Sina, Myslitel a básník, ibn Sina, Avicena, Oblíbené, M. 1980, 44, Hegel G. v F. Filosofie náboženství ve dvou dílech, svazek 1, 2, M. 1977, 45, Grigorians H. středověká filozofie národů Blízkého a Středního východu, M. 1966, 46, Bzumajev k chirurgie Abu Ali ibn Sina a její historické počátky, et 2, Taškent, 1979, 47, Zakujev k psychologie ibn Sina, Baku, 1958, 48, Korán, za, i u Krachkovsky, M., 1963, 49, Leige, esej o dějinách středověkého materialismu, M., 1962, 50, Losev a F., dějiny antické estetiky, Aristoteles a pozdní klasika, M., 1975, 51, Majorov G. G. Formování středověké filozofie, latinská patristika. M. 1979. 52. Mahdavi Ia. Bibliografie ibn Sina. Teherán, 1954. V perštině. 53. Murugve X. Materialistické trendy v arabsko-muslimské filozofii, díl 1, 2. Beirut, 1978-1979. V arabštině. 54. Popov P. S. Stiazhkinen i vývoj logických myšlenek od starověku po renesanci. M. 1974. 55. Sagadeva v Bakhmaniar al-Azerbajani o některých základních principech filozofie ibn Sina. Otázky filozofie. M. 1980. Č. 5. 56. Sagadeva v Ibn Rushd Averroes. M. 1973. 57. Sagadeva v Seznam a chronologie děl ibn Sina podle anonymního dodatku biografii myslitele sestaveného Abu Ubaidem al-Juzjanim. Ibn Sina, Avicena. Oblíbené. M. 1980. 58. Salibaje od Platona k ibn Síně. Káhira, 19511, v arabštině. 59. Srebriakovs, B. Pojednání ibn Siny, Avicena, o lásce. Tbilisi, 1976. 60. Sokolov v Středověká filozofie, M. 1979, 61. Tivini T. Projekt nové vize středověkého arabského myšlení,
Damašek 1971 v arabštině 62 Al-Farabi kniha dopisů et M. Mahdi Beirut 1970 v arabštině 63 Sheikh Al-Arabte úvod do filozofie Ibn Sina Beirut 1967 v arabštině 64 Afnans M. Avicena jeho život a dílo Londýn 1958 65 Vzpomínkový svazek Avicena Kalkata 1956 66 Avicena vědec a filozof Milinární sympozium Londýn 1952 67 Bloke Avicena und die Aristoteles Hellenike Berlin 1952 68 Buschmanne Untersuchungen zum Problem der Materie bei Avicena Frankfurt am a tak dále 1979 69 Zara de Vaux B. Avicenne Amsterdam 1974 70 Chahinenula Ontologie et Theologie Ches Avicenne Paříž 1962 71 Sorbinen Avicenne et Recit Visionarité I. Teherán Paříž 1954 72 Cruz Hernandezem La Metafysica de Avicenna Granada 1949 73 Sunningham fa Averroes vs. Avicenna nabití Nová scholastika Washington 1974 SV 48 N2 74 Komentář Dahiata I. M. Avicenny k Aristotelově poetice Leiden 1974 75 Gardetl Laconais Sanse Mystique Ches Ibn Sina et Ses předpokládá filozofii Lecaire 1952 76 Gardetl L'Humanisme Greco Arabe Avicenne Cahiers de Historie Mondiale Neuchatel 1954-1955 T. 2 N14 77 Gardetl La Pensée Religieuse de Avicenne Ibn Sina Paříž 1951 78 Gilsone L'Esprit de la Philosophie Medievale Paříž 1932 79 Gilsone Les Sources Greco Arabes del Augustinisme Avicennisant Archives de Historie Doctrinale et Literaire du Moyen Age Paříž 1929 T. 4. 80. Gohelman mi život Ibn Síny. Albany, ni, 1974. 81. Goichon a M. Rozlišení esence a existence de a pres Ibn Sina a Avicenne. Paříž 1937. 82. Goichon a M. Úvod do Avicenne. Paříž 1933. 83. Goichon a M. Lexique de la langue et philosophique de Ibn Sina a Avicenne. Paříž 1948. 84. Goichon a M. Filosofický de Avicenne et son influence et Europe medievale. Paříž 1944. 85. Goichon a M. Le recit de Hayy ibn Yaqzan. Paříž 1959. 86. Goichon a M. Vocabulaires srovnává de Aristote et de Ibn Sina. Paříž 1939. 87. Leyen Avicenna. Berlín 1953 88 Madkouri l'organon de Aristote dans le monde arabe ses traductions son étude et ses applications Paříž 1934 89 Mahdi M. Islámská filozofie východní a západní školy kultury Paříž 1978 SV 4 N1 90 Millenaire de Avicenne kongresu v Bagdádu Lecaire 1952 91. Morevedge P. Ibn Sina Conceptia. Filozofické fórum. Boston, 1973, díl 4, č. 1. 92. Morevedge P. Logika emanacionismu a sufismu ve filozofii Ibn Sina a Avicenna. Časopis Americké orientální společnosti. Baltimore, 1971, SV. 91, N4. 1972, SV. 92, N1. 93. Morevedge P. Tlie metafyzika Avicenny. Londýn, 1973. 94. Morevedge P. Filosofická analýza a Ibn Sinaovo rozlišení esence, existence. Časopis Americké orientální společnosti. Baltimore, 1972, SV. 92, N3. 95. Mouradi, La Physiognomics Arabe et le Kitab al-Firasa de Fakhr al-Dehem al-Razi. Paříž 1939. 96.
Musamila sociologie et la politique vedans la philosophie de Avicenne. Le Caire, 1952, 97. Nasr S.H. Úvod do islámských kosmologických doktrín. Cambridge, Mass. 1964, 98. Nasr S.H. Tři muslimští mudrci. Cambridge, Mass. 1964, 99. Pines la philosophie orientale de Avicenne et sa polemique contre les Bagdadiens. Archives de historie doctrinale et literaire du Moyen Age. Paříž 1952, t. 27. 100. Psychologie Rahmana F. Avicenny. Londýn 1952, 101. Rahman F. Esence a existence v Avicenně. Středověká a renesanční studia SV. IV. Londýn 1958, 102. Saliba D.J. Etude sur la métaphysique de Avicenne. Paříž 1926, 103. Vaida G. Les notes de Avicenne sur la théologie de Aristote. La revue et homiste. Paříž 1951, t. 51, 104. Zedler v H. Jiný pohled na Avicennu. Nová scholastika. Washington, 1976 SV. 50, N4. Děkujeme, že jste si stáhli knihu z bezplatné elektronické knihovny Royal Lipcom. HTTP Royal Lipcom, napište recenzi o knize. HTTP Royal Lipcom Somment Sagadev Arthur Ibn Sina Avicenna Hatml, všechny knihy od autora. HTTP Royal Lipcom Autor Sagadev Arthur Hatml poznámky poznámky jedna zde a níže v závorce je nejprve uvedeno pořadové číslo zdroje v seznamu literatury umístěné na konci knihy, poté kurzivou, číslo svazku, pokud je publikace více svazková, a poté stránky zdroj, poznámka, redakce. 2. Ismailité, stejně jako další kacíři zmínění v této části, karmatci, mutazilité, budou podrobněji probrány v další části. 3. Pojednání o Porfirii z Tyru. 4. Při rozlišování mezi definicí a popisem se Ibn Sina řídí tradicí sahající až ke stoikům. Pojmy tasavvur a tazdik se zřejmě také vracejí k logice stoiků. 5. V širším slova smyslu znamená forma v Ibn Sině vše, co je ve skutečném stavu, esence, někdy je také nazývá přírody, kosmické mysli, činy, nehody, pohyby, principy, které aktualizují hmotu a dodávají její dokončení, postavy, jakož i rody, druhy a rozlišovací znaky věcí. 6. Tomáš Akvinský si vypůjčuje argumenty ve prospěch nesmrtelnosti duše od Avicenny, aniž by na něj odkazoval. Andělský lékař však nepoužívá argument vycházející ze sebekontemplace vznášejícího se člověka, protože podle Akvinského 1. Poznání její podstaty v tomto světě je nemožné a 2. Tělo tvoří jedinou substanci, zajišťující integrální vzkříšení člověka.